Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová. Vedle mě sedí Martin Dukát. Hezký večer pro vás, pro všechny. Dnešním pořadu vystoupí místopředseda parlamentu České republiky Tomio Okamura a také předseda hnutí SPD a zároveň i paní poslankyně Lucie Šafránková. Poslankyně parlamentu České republiky. Ano, takže vážení a milí posluchači, dnešní večer bude vyvážený dva moderátoři proti dvěma hostům. Protože se paní Lucie věnuje sociálním záležitostem, které se dotýkají prakticky každého z nás, je toto téma velmi zajímavé pro vás, pro všechny, kteří se chcete dozvědět, co se nového právě v sociální oblasti děje. A takže to nám paní Lucka Šafránková, Lucinko, vysvětlí všechno. A dále je zde Tomio Okamura, který je připraven odpovědět prakticky na cokoliv, protože to dění v současné době je opravdu hodně rozsáhlé a my máme možnost Tomia vidět v různých videích na YouTube a tak dále, ale není na to, když se člověka můžete zeptat. A právě druhá polovina dnešního pořadu bude s interakcí, takže si připravte otázky a můžete je klást Tomiovi. Tomio, teď je na vás, jak budete chtít odpovídat. Mám tady otázky právě z toho ranku sociálního. V současné době tím, že je spousta lidí doma a musí ošetřovat své příbuzné a tak dále, tak jsem se chtěla zeptat Lucky, jestli by nám mohla něco právě o tom ošetřovném říct. Ano, dobrý večer vám i všem posluchačům. Zdravím vás momentálně z Prahy, kde v tuhle chvíli probíhá vlastně poslanecká sněmovna. Tento týden. My jsme před nedávnem schvalovali vlastně již v tomto roce druhý zákon, který se týkal ošetřovného. Je to vlastně pro všechny osoby, kteří museli zůstat se svým dítětem do 10 let doma v důsledku toho, že byly uzavřeny jejich školy. Takže těch rodičů je opravdu hodně. Vládní návrh vlastně byl, co vláda navrhovala, aby to ošetřovné bylo pro všechny rodiče do 10 let po dobu uzavření těch škol, ale ve výši 60% denního vyměřovacího základu. Já jsem oproti tomu navrhovala za SPD, aby ta výše ošetřovného byla na 80%, vzhledem k tomu, že už se jedná vlastně letos o druhou vlnu pandemie koronaviru, tak si myslíme, že lidé jsou už značně oslabení, jak finančně, tak i psychicky a ta situace není opravdu jednoduchá. A zkrátka ty lidé by měli dostat alespoň těch 80%, protože sami si to nezavinili, to, že se zavřely školy. Bohužel tohle nám ale neprošlo. Nakonec se podařilo prosadit i díky našim hlasům SPD alespoň navýšení na 70%. Dále jsem taky navrhovala, aby nárok na toto ošetřovné měli všichni zaměstnanci, kteří pracují na dohody o pracovní činnosti, dohody o provedení práce bez omezení. Za předpokladu vlastně, že byli zaměstnáni v době, kdy vlastně došlo k uzavření těch škol. Protože rozhodně za nás my říkáme, že není možné dopustit, aby zde nyní byla jako i na několik dnů nějaká skupina osob, kteří řádně pracují vlastně zcela bez příjmu, jenom protože musí pečovat o své malé děti do 10 let.
A jako poslední návrh jsem za SPD podávala, aby nárok vlastně na tohleto takzvaně krizové ošetřovné měli i další příbuzní dítěte, které vlastně se o dítě by mohly starat, protože ne všichni rodiče můžou vlastně se svým potomkem jen tak zůstat doma. Ale bohužel, ještě tam byla teda podmínka, že ti příbuzní museli být zároveň nemocensky pojištění. To znamená, že museli být zároveň pracující. Ale bohužel tohleto nám vládní většina bohužel zamítla. A hlavně by se tady jednalo o maminky samoživitelky, kteří by toho velice rádi využili, ale jednalo by se o velmi potřebné profese. A teďka dám pouze příklad, ať už to jsou zdravotníci, ať už to jsou prodavačky, policisté, hasiči, z armády, zkrátka všechny profese, které v tuhletu chvíli jsou potřebné, ale nevyjmenovala jsem určitě zdaleka všechny, takže co jsem nevyjmenovala, tak se tímto omlouvám a doufám, že mi to odpustí. Ale bohužel, jak už jsem říkala, tohle to nám zamítli a nejenom poslanci za ANO, ČSSD, ale byli to i poslanci za ODS, TOP 09 a Trikoloru. Takže myslím, že o 16 hlasů nám to neprošlo, tento návrh, tak, aby jsme právě těmto skupinám mohli pomoci. Já bych tomu ještě dodal, jestli můžu. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Že to, co se nám teda aspoň povedlo, a já jsem rád za ten pořad dneska, protože Lucka Šafránková má u nás ve SPD na starosti sociální věci, takže jako posluchači si určitě, jestli máte zájem se ptát v té druhé půlce i Lucky, co, na co máte nárok finančně, co se změnilo, je tam, asi se o tom ještě budeme dneska bavit, o těch kompenzačních bonusech a tak dále, už je to hodně nepřehledný pro mnoho lidí, co, kde a jak si můžou nárokovat, odkud můžou dostat peníze, takže od toho je tady vlastně Lucka, aby tyhle ty dotazy odpověděla. A za mě je teda tady nejdůležitější ohledně toho ošetřovného, že vláda prostě navrhovala 60%. My jsme navrhovali SPD 80% z vyměřovacího základu, že jsme říkali, teď už je to přesně, jak říkala Lucka teďka, je to druhá vlna, ale lidi ty životní náklady mají pořád stejný, musí platit stejný nájem, potraviny stojí stejně, no ještě se zdražujou, prostě školní pomůcky stojí stejně, to znamená v podstatě, protože je to druhá vlna, tak jsme říkali, hele, už nemůžete dávat 60%, dejme těm lidem už víc, protože prostě už ekonomicky i ten, kdo měl úspory, tak už se jim stenčili. No a nakonec se díky našemu tlaku podařilo udělat ta rovnováha a odsouhlasilo se vlastně mezi 80 a 60%, co navrhovala vláda, mezi 80%, co navrhovala SPD, je to 70%. Já bych možná ještě doplnila, že původně, když vlastně tento návrh přišel z Ministerstva práce a sociálních věcí do sněmovny, tak v tu chvíli nebylo vůbec řešené vlastně ošetřovné pro živnostníky. Jo, takže i v té době já jsem okamžitě navrhla, aby vlastně nárok na toto ošetřovné měli i živnostníci, na což následně zareagovalo Ministerstvo průmyslu a obchodu a vytvořilo speciální program pro živnostníky, tak, aby měli nárok na toto ošetřovné. No, a tam je to ve výši 400 korun, za což jsem ráda. Ano, to je výborné. Já jsem se chtěla zeptat, komu vadilo, že by třeba příbuzní se mohli starat o děti, protože v mnoha případech jsou to právě rodiče, kteří jsou ještě stále zaměstnaní a tím, že nemohou chodit do práce, musí se starat o své dítě, tak de facto můžou přijít o místo. Ano, je to tak. Já už jsem to tady říkala, vlastně nepodpořili to jak vládní poslanci Hnutí ANO a sociální demokracie, tak to nepodpořili také poslanci za ODS, TOP 09 a Trikoloru. No a to je právě ten problém. On je ten problém, přesně jak říkáš, Soňo, tak jsou to tahle ta skupina lidí. A druhá skupina je, že na jednu stranu stát říká, že potřebuje zdravotníky a že jich málo. A my jsme chtěli umožnit tímhletím pozměňovacím návrhem SPD, který udělala Lucka Šafránková, aby právě třeba, když je v rodině zdravotník, tak aby mohli jít do práce a mohla se o to dítě postarat třeba například babička třeba. Ano. Takže tady vidíte ten paradox, kdy vlastně Andrej Babiš, vláda Hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM, na jednu stranu médií říkají, jak potřebují zdravotníky a jak jich málo. A na druhou stranu, když přijde na lámání chleba a SPD navrhne konkrétní návrh, jak to umožnit těm rodinám, a aby to tak bylo, aby to tomu státu pomohlo a zároveň to pomohlo samozřejmě i těm rodičům, protože by dostali více peněz, tak nám to zamítnou. Takže tady přesně vidíte, jak v té sněmovně
to jako funguje a že vlastně to, co slyšíte v mainstreamových médiích, tak se úplně míjí často s tou pravdou, která je realita v tom zákulisí té poslanecké sněmovny. Já jsem rád, že je tady Svobodný rádio, kde o tom může mluvit. Tak mně to přijde, že je to velmi chaotické a není tam žádná koncepce, kterou bych předpokládala, že by teda vláda měla mít. Je to tak. Tak a teď bychom se podívali tedy na druhé téma a to je právě ten zmiňovaný kompenzační bonus, o kterém mluvil Tomio. Lucko. Ano, je to tak. Je to jak už stejně jako na jaře, tak vlastně tady platil kompenzační bonus. Takže už je to letos také druhý návrh, a který platí vlastně pro všechny živnostníky a společníky společností s ručením omezeným a taky pro zaměstnance pracující na dohody o provedení práce a na dohody o pracovní činnosti. Tenhle ten návrh, který byl zase předložen do sněmovny, tak měl opět několik nedostatků a my jsme na něj okamžitě reagovali. A v tuhletu dobu já jsem za SPD a tady musím říct, že máme jeden veliký úspěch. Jo, tak se nám podařilo, aby vlastně tam byla snížená hranice předpokládaného obratu SROček. Jejich společníci budou mít na kompenzační bonus nárok za letošní rok s vládou navrhovaných 180 tisíc na 120 tisíc. Protože pokud by to prošlo tak, jak vláda navrhovala, tak by to zejména diskvalifikovalo ty subjekty, které začaly třeba podnikat letos, nebo vlastně už, protože už, jak jsme se celou dobu bavíme, jedná se už o druhou vlnu v tomto roce. Takže už tak ty živnostníci a ty malí SROčka a dohodáři měli problémy na jaře, takže je dost možné, že prostě by toho obratu nedosáhli. Takže za což jsem moc velice ráda, že toto se nám podařilo prosadit. Ale bohužel už náš další návrh, který jsem podala, tak ten už se nám prosadit nepovedlo a ten byl takový, aby na tento kompenzační bonus měli nárok všichni společníci všech společností s ručením omezením, kterým bylo vlastně v rámci toho nouzového stavu znemožněno anebo výrazně omezeno podnikání. Tak bohužel to nám neprošlo a my toto vnímáme jako naprosto nelogický a diskriminační krok. No a já bych tomu dodal ještě, takže já když to shrnu. Podařilo, přestože jsme opozice, tak se nám podařilo, že budou mít nárok na ty peníze, na tu podporu i malí podnikatele v podstatě, což je naším cílem, že my vždycky chráníme, SPD je tady pro malý střední český podnikatele a nikoliv proti nadální korporace. Ale to, co jsme si tam ještě prostrčili, jeden pozměňující návrh a ten nám zamítli, aby když je společníkem v tom SROčku, ale už nechci jít víc jako do detailů. Člověk, který cizinec, který bydlí v cizině a není ani poplatníkem daní v České republice, tak aby na to neměl nárok. No a světe div se, vládní poslanci nám to zamítli. To znamená, my naše české peníze z českého rozpočtu na základě vládního návrhu budou inkasovat i společníci firem, kteří vůbec nežijou v České republice, ani tady nejsou daňovýma rezidentama, to znamená, neplatí v České republice daně. Ani tady nikdy nežili. Jako a to je prostě zase neuvěřitelný, jak ta vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM jde prostě na ruku té Evropské unii. To je prostě neuvěřitelný, jaký oni mají priority. Takže to jsem chtěl doplnit takovou perličku. No, já to vidím taky jako protekci právě teda těch zahraničních prvků tady u nás. A jenom podotýkám, za první republiky tohle to neexistovalo. To bylo pronárodní, všechno, veškeré smlouvy se dělaly tak, aby byly pronárodní, ale to, co je tady v současné době, tak to je protinárodní. No, je to tak. A projevuje se to opravdu i v takovýhle drobný hlasování, o kterých se ani média už nezmiňují, protože je to v té sněmovně hodně, ale vidíte, jak je to prorostlý prostě do té vlády a je to hlavně zklamání, co předvádí prostě, tak u ČSSD víme, že je to absolutně probruselská strana, ale u KSČM je to velký zklamání samozřejmě, že to není první a poslední hlasování, kdy oni absolutně jdou na ruku prostě Evropské unii a vůbec národní zájmy už nehájí. No a Andrej Babiš víme, že hraje dvojí hru, že jo, takže tam mě to ani už nepřekvapuje. Jestli můžu do toho vstoupit, tady někteří lidé si stěžovali, že a co důchodci, že na ně kašlete, ale vy přece chcete uzákonit minimální důchod, že jo, důstojný. A samozřejmě je spousta návrhů, který, takže samozřejmě na ty důchodce myslíte, takže to není pravda, jak tady psal pán, že kašlete na důchodce, nebo že všichni kašlou na důchodce. To ještě se k tomu taky dostaneme. Já jsem vám chtěla hrozně moc poděkovat právě za to, že jste se brali za ty malý SROčka, který byly tak jako pozapomenuté v té první vlně. Tam jako se...
Ty se dostávali ty lidi do velmi těžké situace a doslova bych řekla, že teda stát na ně kašlal, takže klobouk dolů před tím, jak se za ně berete, doufám, že vám budou za to vděční. No jasně, protože my právě samozřejmě je známý o nás, o SPD, že prioritou jsou pro nás prostě živnostníci a malé a střední firmy, ale máš úplně pravdu, Soňo. Tam jim úplně v té první vlně v podstatě vládě vypadlo podpora vlastně jednatelů v podstatě, kteří jsou zároveň společníci v malých SROčkách. Ano. Takže ty se ocitli úplně bez peněz. A až na základě našeho tlaku v podstatě se to začalo řešit. Ale opravdu to musím s tebou úplně souhlasit. Protože to úplně svědčí o té nekoncepčnosti vlády. Přitom mají 10 000 úředníků, doslova 10 000. Kdyby tam bylo schopný manažerský vedení prostě na úrovni ministrů, tak se tohle přeci nemůže stát. Jako teď to jsou normální díry, kdy a zároveň s tím, ale to je taky teda autorem toho návrhu zákona Lucka Šafránková. Do druhého čtení nám jde, už se tam trošku zdržuje, ten zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Ale o tom teď nechci konkrétně mluvit, jako ano. O tom obsahu, to je myslím každému jasný, ale chci upozornit na tu věc, kterou já opakuju, říkám ve sněmovně. To znamená, dneska ti nepřizpůsobiví inkasujou stále stejné dávky, přestože stát nemá peníze a přestože nic nedělají, ale slušný pracující člověk, ale i invalidní starobní důchodci, ty jsou vlastně v podstatě na tom hrozně bití a přichází o příjmy nebo se zdražuje. Pojďte se, jak ten stát je nastavený špatně za těchto těch vlád, že v podstatě krize přesně ukázala, že ten, kdo parazituje, tak inkasuje stejné částky a směje se v podstatě těmhle těm lidem, co všichni přicházíme o práci a taky v cestovním ruchu samozřejmě mi stojí, že jo, firma a tak dále, o sobě nechci mluvit. Ale prostě, jak je to špatně pokřiveně nastavený a my to prostě chceme napravit v SPD, jo, protože slušný člověk musí být na prvním místě. Já bych, jestli ještě můžu, tak bych ráda doplnila, protože opravdu těch příběhů, kteří už se od jara na mě obrací, ať už to na jaře byli lidé, kteří pracovali jako živnostníci, ale zároveň si přivydělávali na dohody o provedení práce nebo o pracovní činnosti, tak se nám podařilo i díky našemu tlaku prosadit, aby nárok na tenhle bonus, vlastně na tom jaře i teď, měli i právě tihleti lidé, kteří pracují i na ty dohody a přivydělávají si na to úplně jakoby směšné částky. My jsme ještě bojovali a na co jsme podali hnedka i novelu zákona, tak je, aby na kompenzační bonus měli nárok i lidé, kteří pracují na částečné zaměstnanecké úvazky s nízkou mzdou. To jsou lidi, kteří prostě, je to například kadeřnice, ano. Maminka samoživitelka, která si přivydělává na částečný pracovní úvazek jako uklízečka. A teďka dojde k tomu, že vlastně kadeřnictví má uzavřené, nemůže pracovat, doma má malé dítě, o které se musí starat a musí ho živit, musí s ním dělat veškeré věci a úkoly do školy každý den. A do toho, kvůli tomu, že pracuje na částečný zaměstnanecký úvazek, tak nemá nárok de facto na nic. Možná by mi někdo oponoval, že může jít na ošetřovné, ale vlastně z té částky, kterou si vydělá na ten částečný zaměstnanecký úvazek, třeba ze 7 000 nebo z 8, tak ta částka je strašně nízká, takže se jí to absolutně nevyplatí. Téhle ten mamince do toho platí nájem, že musí platit další věci, všichni to dobře známe. Takže tyhle ty lidé se dostávají opravdu do zoufalé životní situace. A co bude následovat? Následovat bude to, že tihle ti lidé, kteří se do téhle situace dostanou, tak se začnou, budou muset hold půjčit někde nějaké peníze. Ano. Když mají to štěstí, půjčí si od rodiny. Ale bohužel ne všichni mají to štěstí, takže budou muset jít do nějaké banky, do nebankovního sektoru a začnou jim růst úroky. A nikdo neví, jak ta situace bude dlouho trvat, jak se budou potom dál zpamatovávat ve svém podnikání a ve své práci, protože ta situace opravdu není pro nikoho jednoduchá. Takže se dál můžou dostávat do dluhových a exekučních pastí. A to byly přesně ty věci, kterými my jsme chtěli těmito návrhy zamezit a dál za ně budeme bojovat, tak aby jsme těm lidem co nejvíce dokázali pomoct a fakt zabezpečili všechny skupiny obyvatel, kteří byli zasáhnuti vlastně důsledky pandemie koronaviru. Lucko, mě by strašně moc zajímalo, teďka budou děti do školy, myslím první a druhý ročníky, ale není zajištěna už ta následná péče, to znamená nějaký družiny a takovýhle věci, které tam jsou, protože rodiče byli vždycky zaměstnaní do určité hodiny. Jak to bude v současné době, když teda ti rodiče, ty děti budou muset vyzvednout ve 12 hodin, třeba maminka samoživitelka, v 12 hodin bude muset vyzvednout dítě, kterému je 7-8 let a ona samozřejmě nemůže jít do práce, že?
Takže jak to bude řešený v tomhle případě, když tam bude ten krátkodobý pobyt ve škole a potom vlastně dítě už není kam umístit? Tak co mám teda poslední informace, tak právě jídelny a družiny by se otevřít měly. Ale samozřejmě pokud by se neotevřela družina, tak by to byla další komplikace pro ty rodiče, pokud nemají další příbuzné, se kterými by se mohli prostřídat, takže to všichni chápeme jasně, že by to stalo velkou komplikací. A samozřejmě už na ošetřovném dál tyto lidé nebudou moct zůstávat, pokud dítě nebude nemocné, protože se školy otevřou, takže to by došlo k další velké komplikaci. Ale mám za to, slyšela jsem to dnes, že by se měly otevřít jak jídelny, tak družiny. Tak, no já bych ještě doplnil, když teda Lucka takhle rychle už odpověděla, proč je to slyšela dneska ve sněmovně v kuloárech. No. Ještě bych se k těm dluhovým pastím. Proto SPD to propracovalo do detailu, ty naše návrhy. A aby se lidi právě na základě toho, co říkala Lucka, skutečně to hrozí, že se budou si muset půjčovat a jako už to řada lidí mi to píše, že si budou muset že si někde museli půjčit a nechce jim nikdo půjčit, takže pak jsou třeba nucený si půjčovat u nebankovních institucí. Proto jsme navrhli novelu zákona a zase nám to vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM blokuje. To jako mě to úplně překvapuje, jak jsou asociální ty strany. My jsme navrhli, aby se zrušili úroky z úroků v případě dluhů. Navrhli jsme, aby se nejdříve u exekucí splácela jistina a až potom ty poplatky, protože dneska je situace taková, že lidé mnohokrát už přeplatili jistinu. No tak třeba, když dlužili 35 korun na jízdence, tak jim to vyskočilo na prostě mnoho tisíc a dávno už přeplatili těch 35 korun, ale nemůžou se prostě dostat z těch poplatků přísudků a z těch úroků z úroků. Ano. Takže jsme navrhli zrušit úroky z úroků, navrhli jsme přehodit to pořadí splácení, aby se nejprve splácela jistina až potom ty poplatky. No a samozřejmě, no a vláda nám to blokuje. No tak samozřejmě tam leží i náš návrh zákona na zestátnění exekutorů, ale o tom teď nechci mluvit, to je samozřejmě, protože teďka mluvíme o těch konkrétních případech těch dopadů týhletý krize, který vláda prostě neřeší. V Německu je to tak, že vlastně nejdříve se splatí tedy ta dlužná částka a teprve potom cokoliv dalšího. U nás je to na hlavu. To protože v Německu mají zestátnění exekutory. Přesně tak. Takže to je ten velký problém a tohle by také bylo u nás potřeba zjednat nápravu. Já doufám, Tomio, že lidé si uvědomují, jaké možnosti, v případě, že budete ve vládě, jaké jim z podpory vašeho hnutí, jaké plynou, že je možno řešit právě takovéto velice křiklavé záležitosti, co se týká exekutorů, co se týká dluhových pastí a podobně. Ale doufejme, že to jako lidi pochopějí. Takže já nevím, jestli ještě chcete říci něco k tomu kompenzačnímu bonusu. Já myslím, že asi tam bylo řečeno všechno. Mě by teď zajímaly, pakliže už nechcete k tomu se vyjadřovat, jak slevy. Tak já myslím, že je dobrý to potom nechat i na ty otázky posluchačů, protože já myslím, že i řadu posluchačů bude zajímat, o co si teďka vlastně můžou žádat vzhledem ke svým životním situacím a jaký můžou dostat peníze. Od toho je tady Lucka, aby na to odpověděla. Ano, další téma, tady máme slevy na děti a na daňové poplatníky. Blíží se konec roku, příští rok se bude podávat daňová přiznání. Jak to vypadá se slevami a eventuálně s těmi dalšími záležitostmi ohledně přiznávání daňových? Tak já bych to možná trošičku uvedla, co se týká slev na daních na děti. Tak my jsme vlastně minulý prosinec představili náš velký projekt SPD, který se jmenuje Rodina na prvním místě. Najdete ho všichni na webových stránkách www.rodinanaprvnímístě.cz. kde jsme vlastně představili naše čtyři hlavní témata. Tak, jak podpořit rodiny s dětmi, mladé rodiny, začínající rodiny. Měli jsme tam čtyři konkrétní věci. Byla to podpora družstevního bydlení, dále slevy na daně na děti, zrušení daně z nemovitosti. To zrušení daně z nemovitosti, tak to se nám už podařilo vlastně prosadit, za což jsme velice rádi. A teďka jsme... Daně z nabití nemovitosti. Ano, daně z nabití nemovitosti. To se nám podařilo prosadit. A nyní jsme vlastně předložili další návrh a to jsou ty slevy na daně na děti. A my chceme pomoct pracujícím rodičům.
právě zvýšit jejich daňový zvýhodnění tak, aby ze svých platů dokázali v pohodě uživit svoje děti, svou rodinu, tak, aby se nemuseli bát mít další dítě, protože samozřejmě prorodinná politika a to, aby jsme tady měli víc dětí, tak samozřejmě souvisí i s dalšími věcmi, jako je důchodový systém, který je u nás průběžný a my potřebujeme tu vyšší porodnost, že čím víc dětí se bude rodit, tím potom dále bude víc v tom důchodovém systému. Takže ono je to všechno spolu provázané a my rozhodně nechceme, aby si pracující lidi museli žádat dál o sociální dávky. Takže jsme přišli s tímto návrhem, jak právě pomoci těmto rodičům, aby se nebáli mít další potomky. A je to o tom, že na první a druhé vychovávané dítě chceme zvýšit vlastně tu daňovou slevu na dvojnásobek současného stavu. U prvního dítěte, pokud budou mít z 15 204 korun na 30 408 korun ročně, a já se to tady pokusím uvést pro představu přesně tak, jak by to vypadalo v praxi. Takže když si třeba představíme občana, který pečuje o jedno dítě a má hrubou měsíční mzdu, aby se nám to dobře počítalo, 30 000 korun měsíčně, tak si polepší ročně o 15 204 korun a na měsíc je to o 1267 korun, by mu zůstalo víc peněženka. Pokud by stejný občan co stejnou mzdou 30 000 měsíčně, pečoval o dvě děti, tak by si polepšil už o 34 608 korun ročně. A měsíčně to vychází asi 2884 korun. A pokud by stejný občan, zase se stejnou hrubou měsíční mzdou, pečoval o tři a více dětí, tak by si ročně polepšil o 107 220 korun ročně, což na měsíc vychází 8935 korun. No, a problém je v tom, že vláda tohle to nechce, takže ta podpora těch dětí prostě se nemění, že jo, krátce řečeno. Jo, takže ona se nemění a my totiž vycházíme z našeho návrhu, z návrhu premiéra Orbána v Maďarsku, ano. Když budu konkrétní, protože tam se jim to osvědčilo a okamžitě stoupla porodnost u maďarských rodin. A my máme problém, že já když tam odpovím přímo na tu otázku Soni, tak v podstatě se teďka nebude měnit nic, pro pracující rodiny s dětmi, protože vláda tyhle ty návrhy odmítá a já nechci teďka odkázet k tématu, ale možná mnozí z posluchačů viděli moje včerejší video, jak jsem se bavil s Andrejem Babišem ve sněmovně přímo, jak jsme si vyměňovali názory. A vláda místo, aby podpořila pracující rodiny s dětmi, tak vlastně podporuje politickou neziskovou organizace pro pomoc uprchlíkům, který platí miliony korun. A tahle ta neziskovka zažalovala ještě český stát kvůli afgánským migrantům a soud určil, že ještě my z našich daní budeme nelegálním afgánským migrantům platit 180 tisíc na osobu. To přece není normální. No tak to určitě normální není. Já jsem se nad tím taky pozastavila, protože mně to přijde, že to je jako strkání hlavy přímo na špalek, aby vám ji usekli, protože to je precedens, pakliže by teda k tomu došlo. A to se může snést teda taková, víte, jako kdokoliv to může zneužít, kdokoliv. Prostě nějaká neziskovka se tady přece nebude řídit, já nevím, s nějakýma vymyšlenýma pravidlama. Tady platí zákony a těmi by se měli hlavně soudci řídit. Kdo už jiný než soudci? A hlavně, hele, Tomio, představ si, že teda tady je nějaký vědecký posudek a ten je shozený ze stolu. Tady bylo jasně řečeno, tam se jednalo o věk, je to tak, že oni nahlásili, že jim je méně než 18 let a soudní znalec zjistil, že to není pravda, je tam odborný posudek a k tomu se nemá přihlížet. Jasně, a já bych chtěl ještě dodat k tématu teda úplně. Mimochodem, dnes se mě televize ptala, tak už to bylo podle mě odvysílané asi na České televizi dneska ve zprávách, jestli souhlasíme s návrhem paní ministryně Maláčové za ČSSD, ministryně práce sociální věcí, a že prej to podporuje hnutí ANO na zvýšení přídavku na děti o 150 až 200 korun. No, tak já jsem jim řekl jednoduchou věc. Ano, my jsme pro zvýšení přídavku na děti, ale chceme to podmínit, aby tam byla buď určitá pracovní minulost jednoho z rodičů, aby se to samozřejmě platilo i třeba na samoživitele. A zároveň, aby tam byla podmínka čistého trestního rejstříku bez úmyslných trestných činů. Jako jo. A doufám, že to odvysílali celou tu moji větu. Protože to, co tady předvádí hnutí ANO a ČSSD,
zvýšit přídavky na děti nepřizpůsobivým, aby si je uplatili před volbama, já to považuji za absolutní vrchol tohleto. Absolutní vrchol. Protože to je normálně, to je drzost nejvyššího kalibru. A já už jsem totiž tenhle ten návrh už byl navrhován, tuším je to asi 2 roky zpátky. A tenkrát já jsem opravdu byl na poplach, mluvil jsem o tom v televizi opakovaně, že prostě SPD navrhuje, ano, chceme zvýšit přídavky na děti, ale podmínit to těma dvouma podmínkama. Protože my, a to znamená, oni navrhují zvýšení přídavku na děti o 150 až 200 korun měsíčně. Ale my říkáme, ne, zvyšme ještě víc, protože když to podmíníme tím, že z toho odstraníme ty nepřizpůsobiví, ty, co žijou prostě parazitním způsobem života na sociálním systému, protože nemají pracovní minulost, byť krátkou, a nemají ani čistý trestní rejstřík, jako jo, no tak samozřejmě těm, když to utneme, že jo, tak samozřejmě můžeme o tu částku přidat těm slušným. No a podívejte se, co tady ta vláda hnutí ANO ČSSD předvádí. Oni chtějí plošně podpořit normálně porodnost nepřizpůsobivých. To snad není možný. Tak mě to ani nepřekvapuje, protože no ale vidíme... to musíme zarazit ve volbách tohleto. Ano. Jako příští rok, jako omlouvám se, teď jsem už trošku emotivní, jo. Ale mě tohleto opravdu, musím říct, jako rozčiluje. Chtěl jsem říct, vytáčí. Protože já pracuju celý život a voliči SPD pracují celý život. Jsou to slušní lidi, nebo jsou to invalidní starobní důchodci, který prostě buď z objektivních důvodů nemohli pracovat, nebo si to odpracovali. Proto tady jsme SPD. A já opravdu jsem tady od toho, abych prostě zarazil tyhle ty věci. Chci zarazit tohleto, aby tady nepřizpůsobiví lidi je znova tady ta vláda uplácela a motivovala je k tomu, aby si dělali prostě 10 dětí úplně, aniž kdokoliv z nich kdykoliv pracoval. Jo, a pak, jo, to prostě není normální způsob. A zase to ta ministryně Maláčová ČSSD ve svém zoufalství, protože už v druhý volbách po sobě měli pod 5% ČSSD. Andrej Babiš servilní ČSSD potřebuje, protože samozřejmě potřebuje se zalíbit v Evropské unii. A podívejte se, co tady zase navrhují na úkor vás se slušných lidí. To není normální tohleto. Tak já vím, že pracujete právě na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. No. Ale bohužel, jak... To jsou ale jiné dávky zase. Jako, já vím, ano. To, o čem mluvím já, je zase jiný zákon, ale já mluvím o přídavcích na děti, ale jinak máš pravdu, je to ano. Takže já jsem to trošku nadhodila jako další téma. Ano. Pakliže nemáte ještě k tomu minulému něco, nechcete říct, tak můžeme se podívat právě na to ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Ano, určitě. To je vlastně zákon, který už nám prošel prvním čtením, za což jsem velice ráda. Já jsem za SPD tenhle ten návrh podala už v loňském roce na podzim. Už předtím jsem na něm pracovala zhruba 9-10 měsíců, opravdu intenzivně. Objížděla jsem veškeré odborníky z praxe, ať už lidé, kteří pracují léta na úřadu práce, denně se setkávají s těmito osobami, s osobami, kteří pracují na odborech sociální péče. Takže z té praxe jsem opravdu jakoby pochytila nejvíc těch poznatků a ty jsme potom dali do vlastně novely, která obsahuje 7 změn. A hlavním jakoby jmenovatelem těchto změn je minimalizovat zneužívání dávek pomoci v hmotné nouzi, tak se přesně jmenuje ten zákon, a posílit kontrolní kompetence pracovníků úřadu práce a hlavně umožnit opravdu citelně sankcionovat ty osoby, který systém vlastně téhleté pomoci v té hmotné nouze zneužívají. Ať už to dělají tak, že uvádějí nepravdivé informace úřadu práce, podvádějí a podobně. Takže tohleto jsme sepsali takto těch 7 nejpalčivějších změn. A jak jsem říkala, už se nám podařilo vlastně teďka tento návrh dostat do dalšího čtení. A já jsem přes celé léto na tom pracovala ještě s kolegy i z jiných stran. A v tuhleto chvíli máme před koncem, troufnu si říct, už jsme za sekundu 12, před podáním ještě velkého komplexního návrhu, který bude obsahovat zhruba 40 jakoby dalších změn, tak, aby jsme vychytali opravdu ty nejpodrobnější věci, aby se zastavilo veškeré zneužívání. No, já bych tomu dodal, ona, Lucka, je jako korektní velice, jo. Ta situace je taková ve sněmovně, že to byl návrh zákona, je návrh zákona SPD, jak bylo řečeno. Po 20 letech někdo získal odvahu ve sněmovně
podat návrh zákona na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivýma. Takže my jako SPD jsme to podali, protože ty ostatní strany se vždycky bály té mediální kritiky, že prostě budou označený za nějaký rasisty, xenofoby, všechno možný, ale my se toho nebojíme, protože my to máme v programu a volilo nás přes 500 000 občanů a my prostě budeme plnit ty naše sliby. Ať si prostě ti aktivističní novináři pro bruselští říkají, co chtějí. Ale vlastně výměnou za to, že nám to propustili přes první čtení, asi posluchači ví, že vždycky u každého zákona jsou tři čtení, třetí čtení už je to závěrečný, tam se hlasuje a pak už to jde do Senátu, tak výměnou za to, aby nám to pustili dál, tak samozřejmě jsme museli kývnout na to, že se zapojí do pozměňujících návrhů v rámci druhého čtení i další strany, aby jsme získali většinu opravdu pro to finále, aby tu smetanu si prostě jakoby neslízlo jenom SPD. Tak prostě funguje politika, my nemáme 101 hlasů. Takže to jenom, abych řekl zákulisí, jak to v podstatě probíhá a my jsme za to rádi, že samozřejmě hnutí ANO a další strany jsou ochotní vlastně nám to propustit ten náš zákon až přes třetí čtení, doufáme. Hold, je to o kompromisech, ale finálně musím říct, že je to pravda, co říkala Lucka, že se do toho potom, díky tomu našemu nosiči, že to prošlo přes první čtení, tak tu odvahu se brali i poslanci jiných stran a zapojili se do té práce, konkrétně hnutí ANO teda, a zapojili se do té práce na těch dalších změnách, na tom rozšíření ještě toho našeho návrhu, takže doufám, že to bude mít tu 101. To zná 101 znamená v naší hantýrce většinou podporu a že to projde a myslel jsem si, že by to mohlo platit od 1. ledna, to zatím nevypadá, protože se to protáhlo, ale doufám, že to třeba od jara začne platit a konečně díky SPD tady bude zákon, který ukončí zneužívání dávek nepřizpůsobivými, abychom mohli přesměrovat peníze ke slušným lidem a zároveň motivovali ty nepřizpůsobiví, že kdo chce mít sociální podporu od státu, tak prostě bez práce nejsou koláče. Tak taky té společnosti musí něco dát nejdřív. A pak samozřejmě, proč by stát nepodpořil potřebného člověka, který se chová slušně a to s tím my nemáme samozřejmě problém. Já bych možná ještě Tomia doplnila, protože v rámci toho prvního čtení, tak já jsem opravdu několik měsíců svou intenzivní prací obcházela téměř poslance po poslanci a snažila jsem se jim vysvětlovat obsah toho návrhu zákona tak, aby každý pochopil, o co opravdu jde. A to se podařilo. Opravdu všichni pochopili, že tady ta odvaha je k tomu prostě ten zákon prosadit a že jenom chybí to, aby oni proto zvedli ruku. Takže opravdu kus pokusu jednoho poslance za druhým jsem obcházela a snažila se opravdu v každé volné chvilce jim vysvětlovat, o čem ten zákon je. To se podařilo a ve chvíli toho projednávání paní ministryně Maláčová ze sociální demokracie přišla do sálu a začala se ptát některých poslanců vlastně z vládní koalice, jak tenhle ten návrh vyloženě zabije. Takže no šílený to bylo. Bylo to opravdu docela velké drama, ale musím říct, že ti poslanci, kteří jsem takto obešla, tak už byli opravdu silní v kramflecích, že řekli a dost, my už tu změnu chceme, trvá to už tady spoustu let a chceme zpátky navrátit ten systém tam, kam patří, do těch správných kolejí, tak aby tyhle ty dávky opravdu sloužily lidem, kteří opravdu pracovat nemohou nebo se dostali do nějaké krátkodobé existenční životní situace. Takže za to jsem byla velice ráda. Natož paní ministryně tehdy vystoupila vlastně na plénu a řekla, že teda dobře, ať to teda projde nějak druhým čtením, když viděla, že prohrála, že tu podporu má, tak, aby to prošlo do dalšího čtení. Ale zapomněla říct, nebo dodala tam ještě tu věc, že ten návrh jako vykostí. No, prostě to chování ČSSD, kdy ta ministryně Maláčová sama nic nepředloží. ČSSD už má ministerstvo práce sociálních věcí 7 let. Nikdy nepředložili ani důchodovou reformu, celou dobu lžou, nikdy nepředložili ani důchodovou reformu a celou dobu inkasují dávky nepřizpůsobiví. A když viděla, že SPD si konečně sehnalo pro to podporu, Lucka Šafránková to opravdu odpracovala a prošlo nám to prvním čtení a zjistila, že máme většinou podporu, tak to ještě snaží, ještě ve sněmovně do poslední chvíle se nám to snažila znemožnit, aby to tím prvním čtením neprošlo. Já vám říkám, já řeknu něco ostrýho, ale ČSSD musí pryč ze sněmovny.
To opravdu je strana, která neuvěřitelně škodí České republice a slušným lidem. Já taky doufám, že tam dlouho nebudou. Mně to přijde tohle jako skutečně schválnost. Jasně. A jedná se i o každý hlas zřejmě, protože jim ubývají hlasy, tak i každý nepřizpůsobivý, nebo prostě každý je dobrý. Možná, jestli ještě můžu, já bych tomu ještě dodala. Ano. Protože na začátku, vlastně když jsme začínali sněmovnu, tak paní ministryně se dušovala, jak tomu udělá přítrž. To byl ve hře nějaký návrh, který by byl možná relativně dobrý. Ale ve chvíli, kdy na ní nastoupily neziskové organizace, tak tento návrh stáhla a návrh už neexistoval. Jasně, a to máš pravdu, to si připomněla dobře, to jsem sledoval, že okamžitě nastoupily neziskové organizace, které právě podporují tu pozitivní diskriminaci a podporují ty nepřizpůsobivý. Pozor, ale ty organizace jsou placený právě tím ministerstvem práce a sociální věcí. Pozor, to je stejně jako s tou organizací pro pomoc uprchlíkům. Jo, stát platí organizace, které škodějí vlastně slušným lidím. Jo, a je to jenom díky těm vládnoucím politikům. Jo. A oni na ní nastoupili, řekli ty. A protože ona je z prostředí právě těch neziskových organizací, stejně jako jí předchůdkyně ministryně Marksová Tominová, která teďka dostala neuvěřitelnou trafiku a dostala pozici náměstkyně ministra zahraničí. Představte si ženská, s prominutím, která nikdy nepracovala v zahraniční politice. Nemá nic společného ani s ministerstvem zahraničí. Tak jenom, aby neúspěšnou ministrini ČSSD upíchlo někam, aby měla plat, tak samozřejmě Hamáček řekl, aby ministr Petříček ČSSD ji zaměstnal jako ministr, jako politickou ministrini na ministru zahraničí. A takovýhle lidi platíte. Takovýhle lidi, vážení občané, platíte, který jenom tam sedí, mají auto s řidičem, mají statisícový plat měsíčně. Přitom vůbec se v tom nevyzná, jako nikdy to nedělala a jenom tam prostě dřepí. Já znovu říkám, že SSD to je vrchol úplný už, to je vrchol a musí pryč. Ten člověk tam bude škodit, paní Tominová ta je známá tím, že pracovala v neziskovkách, takže ten její přínos byl vždycky velmi negativní a i na tom ministerstvu zřejmě by nic dobrého samozřejmě nepřinesla, je to jenom trafika. No tak upřímně, ona už v té pozici náměstkyně je asi půl roku. No a jak vidíte, ani po půl roce jsme neslyšeli jediný výstup, že by někdy něčemu mluvila, protože se pochopil nevyzná. Ale vidíme to na státní pokladně, protože už za tu dobu vyinkasovala přes milion. Ano, to jsou naprosto zbyteční lidé, bohužel. Kterých je v politice obrovské množství, protože na té politice se všichni neschopní snaží uchytit, protože jinak v reálném životě by pohořeli. Takže jestli ještě něco chcete těm nepřispět. Já myslím, že dobrý. Dobrý. No, myslím, že jsme to probrali docela pěkně. Já vám držím palce, aby se to dostalo do třetího čtení a aby tam nebyly žádné pozměňovací nějaké návrhy, které by to vlastně celé schodily, protože i k tomu dochází. Takže Lucka je výborný diplomat, opravdu zapracovala a ta mravenčí práce je tady na tom návrhu právě vidět, což je výborný, Lucko. Děkuju, šikovná, to se snažit bojovat za všechny slušné občany. Když jsme zmiňovali peníze, pomalinku bychom se mohli přesunout, byl schválen rozpočet na rok 2021, jednalo se o něm ve sněmovně, byl tam také pan prezident, viděla jsem fotky s panem prezidentem, Lucko, moc ti to vám slušelo. A no, ráda bych, kdybyste se k tomu vyjádřili, k tomu rozpočtu, jak to vypadá. To bude spíš moje parketa, tak jenom malinko tě poopravím, protože rozpočet ještě nebyl schválen. Já se omlouvám, ano. Rozpočet prošel prvním čtením a je to samozřejmě, my prostě s tím návrhem rozpočtu nemůžeme souhlasit, jo, protože na jednu stranu my tam samozřejmě podporujeme v rozpočtu, podporujeme valorizaci důchodů, tam je to o nějakých 800 korun, jednoznačně podporujeme samozřejmě těch 5000 tu jednorázovou dávku pro všechny invalidní a starobní důchodce. Bohužel Senát s tím dělá problémy,
protože na sociálním výboru Senátu tento zamítl, zítra se o tom bude hlasovat v Senátu, ale všichni seniori a také invalidní důchodci, myslím, že nemusí mít obavy, protože jak víte, když to Senát zamítne, tak se to vrátí do sněmovny. Já vám garantuju, že SPD i svými hlasy a pracujeme na tom a už jsme všichni dohodnutí, tak Senát přehlasujeme, a aby prostě invalidní, starobní a také vdovských důchodů se to týká a siročích, tak aby prostě měli těch 5 000 navíc. Já jsem byl úplně, ani ne v šoku, mě to ani nepřekvapilo, protože já jsem to psal na Facebook, víte, kdo ve sněmovně například hlasoval proti? ODS a TOP 09. No to je opravdu neuvěřitelný. Oni i těch, já nevím, 400 měsíčně, který důchodci dostanou navíc, protože 5 000 děleno 12 měsíců, když to rozpočítám na rok, ale to bude jednorázová dávka, taky to nechtějí umožnit. Strana zlodějů, prostě ODS, který jsou řadu politiků, mají zavřený ve vězení prostě, nebo jim hrozí až 16-letý tresty teďka v kauze ROP Severozápad, jak rozkrádali ty miliardy a 100 miliony v Ústeckém a v Karlovarském kraji, tak prostě sami si nakradou. Jo? A to říkám na rovinu, protože jako prokazatelně jsou mnozí zavřený. Tady ex-senátor Novák například z Ústeckého kraje, no ten je na útěku někde v Paraguaji. Že jo? Jo? To znamená prostě je to strana, která je prostě prorostlá zlodějem a podvodníkama, odsouzenýma lidma prostě, lidma, kteří jsou ve vězení a byli ve vězení. A oni ani těch 5 000 prostě upřou těm důchodcům, přitom se takhle zdražilo a z těch důchodů se nedá vyžít. No prostě šílený. A právě protože Senát je právě plný, vlastně tam mají převahu ODS a STAN a KDU ČSL, ten STAN, to je takový hnutí, který pod lampou největší tma, který v podstatě jsou absolutně proti lidem a absolutně pro imigrační, pro taky chtějí dokolejit se s Pirátama. Tak oni to prostě tam blokujou a dělají s tím problémy. Takže my jsme původně mysleli, že těch 5 000 navíc dostanou důchodci a znovu říkám, jsou to invalidní, siročí, vdovský i starobní, že dostanou v prosinci. Ale teď to vypadá, že to v prosinci asi nedostanou. Protože jestli Senát s tím bude dělat problémy, tak my to a samozřejmě jsme připraveni urychlit ve sněmovně zároveň. Pak to musí podepsat pan prezident, no tak jako doufám, že to v prosinci zvládneme, ale zase to bude na sněmovně a my jsme připraveni ve sněmovně to odpracovat tak, aby to důchodci dostali co nejdřív. Ale co se týče toho rozpočtu ještě, tam je řada věcí, které jsou strašně problematické, jo. Protože vláda navrhuje deficit 320 miliard. To znamená, letos je to půl bilionu korun. Dohromady to bude už skoro teda bilion. Ale zároveň oni odmítají škrtnout ty zbytné výdaje. Ano. Oni odmítají škrtnout prostě ty předražené armádní zakázky zahraniční za 80 miliard do francouzské, americké a německé ekonomiky na nákup prostě bojových vozidel za 52 miliard. Německý bojový vozidla. Já vůbec nechápu, jak může vláda, teda to chápu, já to poodhalím v zápětí, jak může vláda vůbec teďka v krizi podporovat mnohem vyspělejší ekonomiky, kde mají mnohem vyšší platy, tím, že jim bude sypat desítky miliard na podporu jejich firem a jejich ekonomik. Já vám řeknu proč. Protože Andrej Babiš podle mých informací výměnou za to, že Angela Merkelová a Macron v Evropské unii nebudou řešit jeho střed zájmů a nechají mu dotace, tak si musel nakoupit. Proto je tam 6 miliard za francouzský dělá a je tam 52 miliard za německý bojový vozidla. A já prostě s tím nesouhlasím. Já prostě s tím nesouhlasím, že to není dobrá politika vůči občanům. My prostě potřebujeme, aby peníze byly v České republice. Zároveň, aby šli do českých firm, k českým zaměstnancům, aby šli prostě k subjektům, který platí daně v České republice. A dále nám tam vadí samozřejmě i ty solární baroni, což je 40 miliard ročně. Andrej Babiš sliboval na náš nátlak, sliboval to před půl rokem cca, že si teda promluví s Evropskou komisí, protože to je projekt Evropské unie, ty solární baroni, který jo, jako prostě šílený úplně, platíme to každý měsíc na složenkách, všichni úplně celá republika, jako do kapes několika vyvoleným. A sliboval, že to teda, že by teda to s Evropskou komisí zeptal. Nezeptal se na nic samozřejmě a jenom mlčí, bylo to předvolební slib. Takže to samozřejmě SPD bychom to změnili, když jsme byli ve vládě, zase je to 40 miliard. My chceme, aby se stáhli vojáci z Afghánistánu, to je 3/4 miliardy ročně. Teda absolutně nesouhlasíme s tím, co proběhlo přes 14 dny, kdy prostě vládní koalice spolu s poslanci demobloku hlasovali proto, aby se za 680 milionů korun vyslali čeští vojáci do Mali, Nigeru a Čadu. Slyšíte dobře? Mali, Niger a Čad ve francouzském zájmu. Ano. Jo? A jsou to, je to válka islámských místních kmenů. Jo? Je to kmenová válka vyznavačů islámu.
aby za 680 milionů jsme tam vyslali české vojáky, protože tam mají zájem Francouzi. A já opravdu s tím takhle, a to je všechno v rozpočtu, proto o tom mluvím, jo. A prostě my říkáme, tak dokud tam budou tyhle ty položky a další položky, ale to jsou velké položky, to už jsem tady vyjmenoval položky za skoro 100 miliard korun, a to nepočítám inkluzi ve školství za 6 miliard, kterou my navrhujeme zrušit, protože český speciální školství prostě fungovalo perfektně a funguje perfektně, takže proč dělat inkluzi. A prostě musím říct teda, že my s těma položkami nesouhlasíme, takže na jednu stranu jsme pro zvýšení důchodů, jsme pro zvýšení podpor potřebným občanům, ale na druhou stranu my nemůžeme souhlasit s tím, když vláda odmítá škrtnout tyhle ty položky zadlužuje rozpočet a ještě si půjčuje. To prostě nemá hlavu, to by Andrej Babiš v domácnosti nikdy neudělal. No Hamáček v ČSSD, jo, ten je zvyklý si půjčovat do nekonečna a pak vždycky koukají, že na to nejsou peníze. Že jo, jako jo, to je absolutně neodpovědná strana. Ano. Ale prostě, takže my máme k tomu výhrady, podáme pozměňující návrhy a rozhodně v této fázi proto souhlasit s tím nemůžeme. Jasně, mně to přijde, že to je skutečně, je to zoufalé, je to naprosto sebedestruktivní patolízalství. Já si myslím, že snad někde ve světě, kromě nějakých takových těch latinskoamerických rozvojových nebo některých skorumpovaných vlád, kde se to děje. Takže tady snad v civilizovaném světě to vůbec už horší není, než prostě ze strany našich politiků, co oni dělají, jak de facto nás zadluží, totálně pokořují občany této země. Ano, je to tak. Já ještě jsem se chtěla jenom zmínit o těch 5 000. A to z toho důvodu, to je ta částka, kterou by měli důchodci dostat. A to z toho důvodu, protože v Reflexu vyšel článek, kde byl to takový ten fake news, satira, kde byl takový titulek, že důchodci nedostanou 5 000 a že Andrej Babiš prohlásil, že by si stejně za to koupili nějaký kraviny. Takže je zbytečný, aby tady tu částku dostali. Udělali si z toho takovou skutečně, jako to byla sranda, s tím, že titulek byl zavádějící a spousta lidí nám psala, že teda jako tady ty peníze důchodci nedostanou. Takže jsem velice ráda, Tomio, že jsi to vysvětlil i pro ty všechny, kteří uvěřili tomu titulku a tady tomu článku z Reflexu, protože my víme, tak jako je to žumpa. Sice se snaží být vtipný, ale žumpa to bohužel je. Ne, tak Reflex je jako absolutně prohraný plátek. Podle mého názoru je to prohraný plátek a věřte, že já mám v médiích mám 20-letý zkušenosti. No, v každém případě se ale trošku nedivím tý glose, protože, jak jsem tady řekl, třeba ohledně té organizace pro pomoc uprchlíkům, tak Andrej Babiš skutečně velmi často říká, se liší jeho slova a činy. Jo, to znamená, říká, že je proti migraci, a ve skutečnosti ty pro imigrační neziskovky platí a ty neziskovky ještě žalují český stát a ještě vysoudí na základě těch žalob na českém státu peníze. Takže to je typický Andrej Babiš, že prostě, a já myslím, že už to čím dál víc lidí prokouklo, protože on prosazuje ve skutečnosti věci úplně jiný, než jako říká voličům, a my to prostě víme a je to tak. Ale ono to se obrátí proti němu. A jestli si Andrej Babiš myslí, že tedy jako skutečně ho důchodci udrží stále na té pozici, tak by se měl trošičku možná vzít nějaké jiné poradce, protože on je všeho do času a měl by se začít chovat jinak, aby oslovil jiné voliče, než jenom teda, dejme tomu, ty důchodce. Taky jsem slyšela, že se uplácí. Ano, no, dá se na to tak podívat, že de facto si uplácí důchodce, aby ho příští rok budou volby. Takže pozor, aby ho volili. Je to tak, asi ano, ale na druhou stranu si myslím, že to jsou jedny z nejlépe využitých peněz, které dostanou občané. Ano. Je to tak. Tak a teďka by mě strašně zajímalo, protože je taková doba po volbách, prezidentských volbách ve Spojených státech amerických, ale de facto je to situace, kdy nikdo neví, kdo vyhrál, nevyhrál, protože Biden byl prohlášen mainstreamem za vítěze voleb
ale mainstream prezidenta nedělá, nejmenuje. Takže zatím je tam nepřehledná situace. Jak vidíte v právě ty volby prezidentské ve Spojených státech? Tak já myslím, že ty volby ve Spojených státech ukázaly chaos. Já myslím, že skončila image USA jako země, která nám říká ve světě, snaží se diktovat a určovat, co je to demokracie. A v neposlední řadě myslím, že je to velký varování před takzvaným korespondenčním hlasováním. No. A u toho bych se malilinko zastavil, protože to je aktuální v České republice. Pozor, ten zákon na zavedení korespondenčního hlasování totiž leží ve sněmovně. Já to asi posluchači neví. A předložili ho strany takzvaného demobloku. To je přesně to, je to TOP 09, ODS, Piráti, pozor, Piráti a další ty KDU, ČSL a tyhle ty STAN, ten STAN. A oni právě prosazují korespondenční hlasování. A já jsem proti tomu opakovaně, protože média se mě na to ptají už asi poslední dva roky, tak jednou za půl roku se mě na to zeptají, protože jak jsou to ty takzvaní sluníčkáři, tak pořád jako protěžují TOP 09 a Piráty a takhle. Tak vždycky mě něco nadiktujou, dohodnou se s nima a pak s toho dělají reportáže. A já už celý 2-3 roky říkám, že nesouhlasíme s korespondenčním hlasováním. Říkám to za SPD, jsem to říkal. My od začátku jsme byli jediný proti. A teď se jako už, teďka vlastně oni jsou zoufalí tyhle ty strany. Protože to, co se stalo v USA, tak v podstatě musím říct, že znemožnilo projednání tohoto návrhu zákona ve sněmovně, protože to je tak flagrantní, že už to vidí úplně všichni, že prostě oni už teďka nemůžou dovolit to v tomto volebním období prostě do té sněmovny, jako už, oni už tam podali, leží to tam, ale nemůžou si už dovolit to teďka tlačit, protože to prostě není možný už dneska při této tý atmosféře, když to vidí v USA. Takže my jsou toho zoufalí, protože oni právě tyhle ty strany takzvaného demobloku, který si hrajou na rádoby demokraty, přitom je to přesně naopak, že jo, protože z jejich pohledu jste demokratický, jenom když s nimi souhlasíte. A když s nimi nesouhlasíte, tak jste populista a já nevím co všechno. A takže to se jim vlastně, takže i v té nelibý situaci, která vznikla, tady vidím jeden klad. A to, ano. Že minimálně do konce tohoto volebního období už ty strany demobloku nebudou prosazovat korespondenční hlasování ve sněmovně, protože už si uvědomili, že to prostě nejde. Jakože je na to špatná situace teďka. No takže to je ta volba. Abych se vrátil k té otázce, tak možná jste zaznamenali, že já jsem v podstatě byl tuším jediný z předsedů parlamentních stran, který negratuloval Joe Bidenovi ke zvolení amerického prezidenta. A z jednoduchého důvodu, já jsem řekl jsem to minulý týden v partii na Primě v neděli, se mě ptali proč a že všichni gratulují. Já jsem říkal, no protože nebyly oficiálně vyhlášeny výsledky amerických voleb. Tak já si počkám na to, až říkal jsem, že mi připadá, že asi o těch volbách budou finálně rozhodovat ještě advokáti a soudy. A že si v klidu počkám na to, protože si myslím, že je to korektní a správné, jak až budou oficiálně vyhlášeny výsledky amerických voleb. A já myslím, že je to správný a udělal jsem dobře. Protože, jak víte, tak teďka dochází k různému přepočítávání a začínají se potvrzovat určité právě ta podezření, takže jsem udělal dobře, že prostě jsem se nechal unést a trošku mě nemile překvapilo, že například premiér Andrej Babiš už hned někomu gratuluje. Přitom já myslím, že je velmi korektní počkat na oficiální vyhlášení, ať to dopadne tak nebo onak. No a co pan prezident Miloš Zeman, který s uznáváním prezidentům, pakliže nejsou vlastně řádně prohlášeni za prezidenty, má už zkušenost, co se týká Guaidoa z Venezuely, tak v současné době mi to také přijde, že teda to bylo velmi unáhlený a jestli on jako nějak nemá v tomhle směru nějaký problém s těmi prezidenty. Já opravdu jako do hlavy pana prezidenta opravdu nevidím, ani nejsem jeho mluvčím. Takže těžko hodnotit, ale za sebe říkám, že mi připadá zcela optimální, zvlášť, když podle mě není žádného chvatu, protože je to země, která je jako takhle, já myslím, že rozhodně není chvatu u takto závažných věcí. Takže já nevím, proč pan prezident taky hnedka gratuluje a musím říct, že mě by spíš k němu sedělo, jako tak znám, a že si třeba počká, že právě, jo, jako já nevím,
já nevím, třeba má nějaké informace, které já nemám, nevím. Tak ono docházelo k přepočítávání hlasů amerických voličů v minulosti několikrát a vždycky se vyčkalo a prostě pak byl prezident řádně teda uznán a inaugurován, ale teď mi to přijde, že je to takový spěch, že rychle, aby to prostě, aby se schválili podvody, ono to, co si budeme povídat, ono to prostě smrdí, tam vidíme, že tam ty podvody jsou. Jo, tak už tady z toho důvodu, který velký státník udělá takový krok jako pan prezident? Já si myslím, že velký státník to neudělá. No, ty podvody, určité podvody, anebo možná bych použil zbytečně silné slovo, ale to, že to není stoprocentně korektní, to myslím, že je úplně jasné, protože máme informace ze Spojených států, že už ten systém korespondenčního hlasování, protože řada Američanů nemá ani identifikační doklad. No takže tam řada volebních lístků došlo třeba pro 4 lidi najednou na stejnou adresu. Ano. Protože tam třeba postupně v tom bytě bydleli, se tam vystřídali za poslední 2 roky třeba 4 lidé. A protože tam nedochází k té možnosti identifikace a registrace, tak tam prostě přišly korespondenční lístky. No, protože řada taky, nebo Američani nemají identifikační doklad, zvláště ti chudší a nebo jinak sociálně situovaní, protože nemají třeba ani řidičák, nemají třeba při ruce ani nějakou pojistku a tak dále. Tak v podstatě to může vyplnit kdokoliv. A pak se to prostě někam, a pak se to posílá. To znamená, tam není ta kontrola, jasná kontrola, že skutečně hlasuje ten, který hlasovat měl. A to samozřejmě je zcela jasné, ve srovnání třeba se systémem v České republice, že prostě to je, myslím, mě 100% jasné, že ty volby nemůžou být 100% správné. Jo? To je prostě jasné, ale nikdy v historii se nestalo, že by právě docházelo k takovým masivnímu korespondenčnímu hlasování. Protože to samozřejmě americká demokratická strana to cíleně vyvolala. Objížděla samozřejmě i ty voliče, hlavně třeba z nižších vrstev. Pomáhla jim, prostě říkala jim, jak vyplňovat ty lístky, jak je posílat a podobně. A v podstatě pod rouškou toho koronaviru, pod rouškou té pandemie, tak se udělala velká propagace korespondenčního hlasování. Do toho samozřejmě zcela cíleně se způsobil chaos tím hnutím Black Lives Matter, který otevřeně podpořili američtí demokraté. Já opravdu, to byla pro mě opravdu absolutně signifikantní zpráva. Ano. Protože podporovat otevřený rasisty, podporovat hnutí, který je otevřený, tvrdí rasisti jsou vůči bělochům, a i ty jejich vyjádření. Hnutí, který prostě v jeho jménu ničí lidi majetky a prostě ubližují prostě slušným lidem. A tohle, že podpoří strana, demokratická strana, která je jednou ze dvou v podstatě stran ve Spojených státech, že jo, protože tam jsou jenom republikáni a demokrati a ty spolu soutěží, to znamená v podstatě levice a pravice, že jo, což vlastně demokrati jsou spíše levicoví, republikáni spíše pravicoví, tak v podstatě to je velký memento, velký vykřičník a myslím, že ještě i dále teďka jsme v podstatě se dozvěděli ty informace, že se některé hlasy přepočítávají, že se to kontroluje, tak to způsobí další destabilizaci ve světě. Ano. Domníváš se právě, že v případě, že by Donald Trump byl uznán prezidentem další období volební, tak že by se zhoršila situace oproti tomu, kdyby teda byl uznán Biden, že právě ti demokraté by tu prohru neunesli a mohlo by dojít k vyostření situace a vůbec zhoršení bezpečnostní situace jako takové teda ve Spojených státech, protože to jako byla taková oficiální informace, že před volbami se velice prodávaly zbraně ve Spojených státech amerických. Tak určitě si myslím, že v okamžiku, že by byl uznán Donald Trump, tak můžeme očekávat velké nepokoje. A ty nepokoje budou uměle vyvolané právě v podstatě těmi neziskovými organizacemi, které platí Soros a podobně, a s kterými spolupracuje právě americká demokratická strana. To přeci víme a řekněme si to na rovinu. Uh-huh. Samozřejmě je tam také velká zbrojní lobby, které musíme si zase říct si korektně, že i Donald Trump částečně podlehl. Prostě je to tak. Jo?
protože, ale aspoň jsme rádi, že ve srovnání s demokratickým, s prezidentem demokratické strany Barackem Obamou a jeho ministrí zahraničí Hillary Clintonovou, tak aspoň nerozmíchával nějaké ve zvýšené míře nějaké nové konflikty ve světě. Ano. Jo, což je jako důležitý moment, jo, takže samozřejmě ta setrvačnost tam je a takže z tohoto pohledu jednoznačně já od začátku i minulém volebním období jsem podporoval Donalda Trumpa, protože mě upřímně řečeno až tak moc nezajímá, co dělá pro americké občany, ale mě zajímá, jaký to má vliv na Českou republiku. Ano, a všichni víme, že ten rozvrat, který byl způsoben za Baracka Obamy, tím mám na mysli rozvrat Blízkého východu a Severní Afriky, mám na mysli Libie, Sýrie, tak samozřejmě způsobil tu migrační vlnu. Je to jeden z těch důvodů, kdy se prostě zvedla ta hráz a volně začali přicházet migranti. To znamená, no je to ten v podstatě ten světový řád, jo, co si budeme říkat. Jo. Je to přesně v tom smyslu toho uvažování těch globalistů a to jsou zástupci americké demokratické strany. Takže pro nás prostě případné vítězství Joea Bidena není dobrou zprávou. Není dobrou zprávou pro Českou republiku a říkám to úplně na rovinu. Uh-huh. Už jenom ten signál, jak zareagovali západní politici Merklová a další, je zvednutým prstem. Protože to jsou globalisté, že jo? Oni slouží globalistům, to je jedna banda. Ano, no tak samozřejmě si všimněte, že všichni podporovali americky, v podstatě většina těch evropských politiků, nebo téměř všichni, podpořili americkou demokratickou stranu. Ano. Protože Trump uvažuje vlastenecky a samozřejmě mimo jiné se to projevilo i v tom, že uvalil sankce na všechny firmy, které se v podstatě, což není zase dobrá pro nás, to není pro Evropu jako optimální ta zpráva, ale jenom to říkám pro srovnání, uvalil sankce na všechny firmy, které se podílely na výstavě Nord Streamu 2, ano. Což je vlastně alternativní plynovod z Ruska do Německa. No a samozřejmě, protože on chce prodávat americký břidlicový plyn do Evropy, ano. Tak samozřejmě uvalil sankce na všechny firmy, které se na tom Nord Streamu 2 podílí, aby je potrestal, aby vytvořil tlak vlastně pro americké firmy. Takže i tímto se projevuje vlastně ta vlastenecká politika, ano. Donalda Trumpa, která samozřejmě nevždy je prospěšná pro nás, protože on hájí americké zájmy, ale minimálně se to projevuje v tom, že není globalista, minimálně se to projevuje v tom, že minimálně v tom prvním volebním období ukázal, že jeho prioritou není rozmíchávat konflikty zahraničí a to je pro nás přesně, to je nejdůležitější. Důležitá zpráva pro nás, co žijeme v Evropě. A nemá až tak, všimněme si, že i ta eskalace toho napětí s Ruskem, bylo to do určitý míry. Určitě, jako tam to pnutí je a každý si potřebuje hájit svoje velmocenské zájmy a ukázat, že Amerika je na prvním místě. Nicméně mi připadá, že ta eskalace nebyla tak silná, jako byla za demokratické strany. To určitě. Naprosto s tebou souhlasím. Vážení posluchači, Tomio i Lucko, máme po 9. hodině a my bychom si teď dali 10 minut přestávku. Jenom takovou kratičkou, Martin pustí pár písniček a za 10 minut se uslyšíme. Vážení posluchači, druhá polovina pořadu je interaktivní, takže tak, jak jsem už o tom mluvila ze začátku, můžete si připravit otázky a zeptat se Tomia na to, co vás zajímá. Martin vám řekne... Já bych ještě k tomu dodal jednu věc. Jasně. No. Já jenom chci dodat jednu věc, protože tady píšete na Studio Beta. Nepište prosím na Studio Beta, pište na Studio Kladno a telefonní číslo je 731 908 213, ještě jednou do třetice. Dneska vysíláme ze Studia Kladno, tudíž je jiné telefonní číslo, ještě jednou to číslo po třetí, 731 908 213, a v druhé části můžete samozřejmě, jak říkala tady máma, můžete položit dotazy. A my děkujeme za pochopení. Dobře víte, že Vladimír Kapal je ještě stále nemocen. My tady zápasíme vlastně tak jako všichni, takže i se omlouvám za nějaký přeřek, protože přece já jsem také pod práškami. Jo, takže je to trošku taky náročnější. Nicméně jsme moc rádi, že jste s námi a hlavně, že tady vystoupila úžasná Lucka Šafránková a Tomio Okamura. Takže za 10 minut se uslyšíme. Děkuji. Vážení posluchači, jsme ve druhé polovině pořadu, ve kterém vystupuje
Tomio Okamura a poslankyně parlamentu České republiky Lucie Šafránková. Dobrý večer, já vás vítám v druhé polovině a vás také, vážení posluchači. Takže máme, jak jsem říkala, část, která je interaktivní a můžete klást otázky, protože mnohdy je potřeba právě říci, co vás zajímá, co chcete ještě vědět. My tady máme další témata, migrace a podobné záležitosti, ohrožení Evropy právě ze strany migrace, ale pak dáme přednost tomu, když zavoláte nebo když nám napíšete SMSku. Martine, máme tam něco? Máme tady dotazy? SMSkový, dobrý večer. Jaký je postoj SPD ke zvýšení daně z loterie? Saska brečí, že jim pan Bureš chce zvýšit daň z 35 na 55%. Děkuji, Martin, Jižní Morava. Takže děkujeme. Tak, děkuji za ten dotaz. Jasná otázka, jasná odpověď. Hnutí SPD má v programu, že jsme proti zvyšování daní. Je to náš politický program, s kterými jsme šli do voleb a za tento program nás voliči SPD zvolili. Proto my nebudeme hlasovat pro zvyšování daní, protože to máme v programu. Jako my bychom porušili program, za který jsme zvoleni. A když to ale rád ještě, já to ale samozřejmě upřesním, protože já samozřejmě vím, o co jde a vím, o co se jedná, má se o tom hlasovat zítra dokonce. Ano. V rámci takzvaného daňového balíčku. A jde o to, že samozřejmě tam je velký lobbying. Podle mých, já vůbec nemám nic společného ani se Saskou, ani s Fortunou, ani s ničím jiným, je to souboj českých miliardářů. A jde o to, že mimochodem jeden z těch argumentů, a ten si myslím, že má něco do sebe, nehledě na náš program, protože to už jsem řekl v úvodu, my proto prostě máme v programu, že nehlasujeme pro zvyšování daní. Takže, že v okamžiku, že by se zdanění Sasky zvýšilo na 55%, tak hrozí to, že v podstatě ty terminály Sasky, které jsou na trafikách, tak v podstatě řada z nich to už nebude schopno, že ty terminály budou ubývat, protože samozřejmě oni s tou mají provize ty trafiky a samozřejmě, když se zvýší daň, tak zároveň ta Saska nemůže dost dobře zvýšit vlastně poplatky za ty sázky, protože samozřejmě by se to automaticky snížilo a lidé samozřejmě rádi si sází Sasku, že jo, občani, to je u nás je to tradice, ale tím pádem hrozí, že jeden z těch důležitých příjmů těch trafik jsou právě provize z toho sázení těch občanů. A hrozí samozřejmě potom úbytek těch trafik a i úbytek toho komfortu samozřejmě pro občany, protože ty trafiky samozřejmě prodávají noviny a další věci, které ale zase tak výdělečný zdaleka nejsou. Takže ono to má i druhotný efekt, nicméně jsem vám jenom naznačil jeden z mnoha jakoby argumentů jedné z těch stran, ale my máme odpověď jednoduchou. My máme, SPD má v programu nezvyšování daní. A prostě tak my bychom hlasovali proti programu. A to nejde. Já si myslím, že je docela rozumné, pakliže bude sportka podporovat různé nedobročinné, ale takové záležitosti, jako je sport a tak dále, takže oni vlastně jsou donátory ve různých sportovních odvětví a tady myslím, že to má teda jako své opodstatnění a je potřeba, aby takováhle organizace tady existovala a podporovala právě sportovce. Přesně, to je jedna věc, ale i tady o tom bychom mohli ještě diskutovat. Protože v minulosti byly velký problémy s tím, že na jednu stranu musí část toho dávat na sportu, ale oni to dávali tak selektivně, že samozřejmě to bylo tak těžké uchopitelné a taky zatím byl různý obrovský lobbying. Jo? Takže to zase jsou další věci, další problémy, které si zasluhují určitě řešení, ale to by se museli být ve vládě a my o těch problémech víme. Takže samozřejmě ano, máš o ně úplnou pravdu, ale i v rámci toho, že máš tu pravdu a je to tak, tak samozřejmě si to zasluhuje taky potom ještě podrobnější řešení. Určitě. To je pro případ, kdyby jsme byli ve vládě z opozice, to bohužel neovlivníme, ale znova říkám, nám můžou stokrát lidi říkat prostě zdaňte Sasku a něco všechno, ale my to máme prostě v programu, tak a my jsme, a já jsem, jak víte, tak já jsem ho dost jako striktní na rozdíl od ostatních stran, který něco slíbí v programu a pak jednají úplně jinak. Já prostě mám ten program, já to zdůrazňuji i poslancům našeho poslaneckého klubu, takže si to každý uvědomuje.
že prostě máme program a program je pro nás svatý, protože nikdo z nás by nebyl v politice a neměl by možnost prosazovat náš program, kdyby nás nezvolili voliči, a voliči prostě ví, za jaký program jsme zvoleni, že někomu se líbí ten bod, někomu onen bod, někdo si přečte celý program, někdo ne, někdo si řekne, jo, tak něco se mi u SPD líbí, něco ne, ale pro mě, ale pro toho daného občana je prioritou prostě ten bod zrovna, který my třeba prosazujeme, byť třeba s některým jiným by třeba nesouhlasil, ale tak to prostě je. Já prostě zásadně odmítám porušovat program. To prostě tak je. Ano, jo, je to tak. No prostě program je svatý a prostě to, za jaký program nás volí občani ve volbách, to prostě nikdo nemá právo to prostě porušovat, ať to musí to znova ti občané rozhodnout ve volbách, zdali s takovýmhle programem chtějí, abychom pokračovali, a nebo ne. A jedním z našich mnoha programových bodů, řekl bych, z našich desítek prostě základních programů bodů je, že nechceme zvyšovat daně, a to z jednoduchého důvodu. Protože vidíme v rozpočtu, a o tom jsme mluvili v první části pořadu, takže už se nebudu opakovat, že v tom rozpočtu je tolik možností, jak seškrtat ty zbytné výdaje, ty nepotřebné výdaje, které nesměřují ke slušným lidem, že prostě není potřeba zvyšovat daně, kdyby prostě vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM nepodlíhala lobbingu a nepodlíhala osobním zájmu a prostě škrtla ty nepotřebné výdaje, tak vůbec není potřeba zvyšovat daně a dokonce by se víc peněz dostalo ke slušným lidem. Určitě. Stát by se měl chovat jako řádný hospodář a k tomu teda nedochází. Vypadá to tak a je to známá věc, že stát vlastně je ta nejhorší, jak bych to řekla, díra, kde se ztrácejí peníze. Takže je mnohem lepší, když je mají občané nebo prostě podnikatelé než stát. No ale Soňo, právě to řešení nabízíme my jako SPD, a to je zavedení přímé demokracie, protože určitě se někdo z posluchačů okamžitě by se už v hlavě ptá, no tak počkejte, tak co k tomu budete směřovat, jaký SPD nabízí řešení k tomu, aby stát byl řádným hospodářem. Já opakuju to samý, zavedení přímé demokracie, referendum, odvolatelnost politiků, přímá hmotná odpovědnost, je to jednoduchý. Teď prostě i prodavačka v samoobsluze, číšník prostě v restauraci má přímou hmotnou odpovědnost a jak má večer manko, tak si to prostě doplatí ze svýho a prostě já nechápu, proč to politici nemají. Ano. Máme tady další dotaz. Zdravím oba hosty. Moje otázka. Může SPD pohlídat délku pobytu 300 amerických vojáků, to je 90 dnů, iniciovat debatu v parlamentu, která by ohrozila případné, která by kdyby ohrozilo případné prodloužení, to znamená... Aby nedošlo k prodloužení té lhůty. Jasně, když by třeba byl nějaký problém. Tak já upřesním váš dotaz. Nejedná se o 300 amerických vojáků, jedná se o vojáky NATO či EU. Jak asi víte, ale jsem rád za ten dotaz, tak jediný poslanecký klub nehlasoval pro příjezd těchto vojáků NATO. Dokonce i komunističtí poslanci, někteří hlasovali pro příjezd těchto vojáků na to. Já znova říkám, mě to nepřekvapilo, protože já bohužel vím, jak hlasují komunisti. Prostě oni výměnou za to, že jsou ve vládě, tak prostě úplně zradili to, co slibovali lidem, a to už jsem říkal před chvílí, ale taky si to voliči vyhodnotili a vidíte ty volební výsledky, protože voliči nejsou slepí, prostě oni to sledují. Takže jediný SPD nepodpořilo příjezd těchto vojáků na to. No a vidíte, že se to ukázalo jako správné, protože oni si to sice prohlasovali, protože všechny zbylé strany už hlasovali pro. Ale teď si vezměte, že první část těch amerických vojáků přijela, tuším, tady byli minulý týden, žádní lékaři tam nebyli. A zase odjeli hned, protože prý jenom mapovali terén. A dají teďka zprávu a mají přijet další, má tam být třeba jeden lékař a mají to být nějaké sedmičlenné skupiny, jeden lékař a šest nějakých zdravotníků. Ale už se proláklo, že vůbec nemají léčit nikoho, že mají prý dohlížet na české lékaře. Proč my potřebujeme dohled nad lékařem, když sama Amerika má mnohem větší problémy, dokonce i s tím koronavirem. Oni nezvládají péči. V Americe není dostupná zdravotní péče pro občany. Takže vidíte, že je zatím něco divného. Nám to bylo jasné od začátku. To není vůbec z důvodu nějaké zdravotní pomoci. Notabene, když například ředitel největší české nemocnice, což je fakultní nemocnice Motol, říká, že má volné kapacity a volná lůžka. Ano, jsou některé nemocnice a zdravotní zařízení v regionech, ty malé, které se zahltily a bylo tam potřeba převážet ty pacienty, například ze Zlínského kraje. Ale systém v České republice funguje a systém v České republice neskolaboval.
A přesto si tady vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM protlačila, a podpořili to i poslanci demobloku, kromě SPD, všichni to podpořili, aby tady přijeli vojáci NATO. A já myslím, že musíme říct si úplně na rovinu. A já si stojím za tím hlasováním, my jsme byli pod velkým tlakem, protože nám to bylo vytýkáno, že prý nechceme pomoct zdravotníkům pro české občany. My jsme říkali, počkejte, ale český systém nekolabuje zatím. Jako vidíte, to se to v rámci České republiky zatím. Je to pod kontrolou ještě. No a vidíte, že zatím se nám dostává pravdy, jako jo, že to tak prostě je. A proč tady mají být vojáci na to? A hlavně, já zatím vidím kroky dál samozřejmě. A věřte mi, že je vidím správně, protože ne nadarmo místo předseda ODS Alexandr Vondra a europoslanec sondoval už před půl rokem a veřejně říkal, že je pro vytvoření americké základny na letišti Mošnov v Ostravě. A samozřejmě, tohle to je, prosím vás, to je salámová metoda. Já sice v politice nejsem dlouho jako pan Kalousek a jako další, nebo pan Bělobrádek a další, ale už jsem se něco naučil a mám zákulisní informace. Takže oni potom řeknou, helejte, ale už tady ti vojáci na to přeci byli, už tady jsou, když jste s toho odsouhlasili, jaký s tím byl problém, tak teď proč by tady nemohla být americká základna? To je pro nás úplně nepřijatelné, je to nepřijatelné, já tu salámovou metodu přesně vím. Já ji vím, chápu to a máme zákulisní informace. Mm-hmm. Ano, oni se chovají jako Pragováci v roce 68, úplně stejně. Takže Martine, ty tam máš další? Tady byly bohužel i nějaký telefonáty, takže já bych teďka vyzval posluchače, aby případně teda zavolali, protože pan Okamura byl poněkud delší, takže... A hlavně je potřeba, aby vždycky dokončil myšlenku, takže prosím, jako tohleto mějte na paměti. Já bych chtěl jenom jednu věc, jak vlastně, teď už máme tady hovor, takže já to potom dokončím. Tak, slyšíme se Svobodné rádio, prosím, slumte si váš počítač. Nebo přijímač. Už se stalo, Martine, zdravím, dobrý den. Dobrý den. Taky zdravíme, Ivanko. Zdravím i paní Šafránkovou. Děkuju. Vidím, že víte, o koho se přesně, jedná. Slyším. Děkuju. Já jsem se chtěla zeptat na jednu zásadní věc, a to je krizový zákon, který byl tady navrhnut, protlačen Hamáčkem. Víme o tom, že už vlastně to začali v červnu plánovat, v srpnu představili nějakou novelu. V současné době to prošlo připomínkovým řízením a už to leží ve sněmovně. Ten zákon je katastrofální, totálně nás osekává od všech svobod, od všech práv. A já se chci Tomia zeptat, jak to vypadá s tím, jestli je možnost to zablokovat, prostě katastrofa, pokud to projde. Takže na toho jsem se chtěla zeptat. Děkuji moc krát, budu poslouchat. Taky. Mějte se hezky. Taky jsem hodně naschle. Tak děkuji za ten dotaz. Je to skutečně palčivý dotaz a já to je zase upřesním, v jaké je to fázi. A jsem rád, opravdu znova říkám, to je typicky jeden z dotazů, jak jsem strašně rád, že existuje Svobodný rádio, že si můžeme přesně uvísit takový podrobnější zákulisí, co kde a jak je ve sněmovně, co se chystá. Tak, ten krizový zákon neprošel ještě, jo. Dokonce není ani v prvním čtení ve sněmovně. Teď je to ve fázi, že na pondělí je svolána schůzka, ministr Hamáček nás požádal o schůzku, nás předsedy stran, a máme to jednání v pondělí, teď nevím, jestli od 11 nebo od 13 hodin. Už se o tom jeho návrhu takzvaného krizového zákona, je to ústavní zákon, tak už se jednalo na komisi pro ústavu. On to musel dopracovat. Protože na komisi pro ústavu je jsem členem za SPD, protože samozřejmě pro mě prioritou všechny ústavní zákony, ať je to referendum, ať je to přímá volba, odvolatelnost politiku a řada další, protože měnit ústavní zákon je prostě strašně nebezpečný, ale i prospěšný, takže já si to chci hlídat prostě osobně. Mimochodem členem komise pro ústavu je tady, je to náhoda sice, ale je to i tady kolegyně poslankyně Šafránková, jsme tam za SPD 2, jako podle kvóra. A teď je to tak, že když jsme to před těma, přišli mi to 2 měsíce na komisi pro ústavu přišli, tak já jsem to, nám to přišlo, tak já jsem to vůbec sepsul, protože tam například bylo, že i opakovaně bude moci vláda odkládat volby. Ne jednou na půl roku, to tam sice bylo taky, to tam dál kvůli nouzovému stavu a kvůli krizovému stavu, který tam nově zavádí, musím říct celkem nepochopitelně, ale kvůli tomu nouzovému krizovému stavu, že opakovaně budou moct odkládat volby.
No já jsem tam řekl, tam teda nebyl Hamáček osobně, byl tam náměstek ministra vnitra, já jsem říkal to okamžitě teda, že tohle je absolutně nepřijatelné. A pak se ke mně tam přidali ještě dva poslanci nějakých jiných stran, kteří si to nevšimli, takže jsem na to upozornil jako jediný, že my jsme na tu demokracii opravdu hákliví. A ti, co se tady zaštíjí demokracii, tak jim to vždycky jedno, to je vždycky jenom mediální proklamace, ale my, proč na demokracii skutečně dbáme, tak tohle to mě teda úplně, mě to ani nevylekalo, já jsem říkal, no tak Hamáček, zase tady to postrkuje s Babišem. A takže teď v tom novém návrhu, který jsem dostal na stolu, má asi 50 stran. Takže já k tomu mám poradu zítra, k tomu mám poradu s naší právničkou, která to u nás má na starosti, taky naše členka, paní doktorka. A zítra mi k tomu předloží právě analýzu, ona to má za úkol nastudovat a představit si to, že máme poradní týmy, že jo, samozřejmě jsme profesionální strana, kterými to analyzují a připravují mi ty podklady, abych se potom mohl hodně vyjádřit, aby jsme to mohli diskutovat. Tak teď už tam to slovo opakovaně nebylo, jak jsem koukal. Jo? Ano, ale zůstali tam, že můžou odložit volby, protože já jsem to sepsal takým stylem, že říkal, že to prostě, že my to budeme blokovat, že tohle to teda ne. Jo, protože tady, že se pan Hamáček chce za každou cenu udržet u moci a protahovat tady nouzový stav, aby tak to prostě tyhle ty jejich maníry toho ČSSD, to je otřesný úplně. Uh-huh. A samozřejmě jsou tam i další otázky. Jo. Například, já jsem doteď dost dobře nepochopil, proč se zavádí do ústavy nový stav. To znamená, dneska tam máme stav nouze a on se ještě krizový stav. Ten krizový stav dneska je na úrovni krajů. Můžou vyhlasovat kraje, no podle toho, jestli ve svém kraji vidí nějaké problémy, o co jde. Třeba ve Zlínském kraji, si vzpomínáte, tak tam bouchal ten muniční sklad, bylo to ty Vrbětice u Slavičína. Znám to tam dobře, byl to můj senátní obvod, takže přesně vím, v těch vesnicích jsem byl. A, takže kraj, když přeci si uvědomí, že na úrovni kraje má nějaké problémy, kdy potřebuje na základě krizového zákona, což není ústavní, což jako není plošná věc, například zabránit tomu, aby po nějakých veřejných silnicích jezdili auta a tak dále a tak dále. Nebo udělat nějaká opatření v daném místě, když tam něco bouchá, tak třeba dá zákaz vycházet, nechá, to možná blbej příklad, ale prostě může se to stát. Když všude okolo bouchá munice prostě a lítá to, já nevím, do 100-metrový vejšky a 3 kilometry daleko padají prostě jakoby kousky, tak prostě má právo prostě vyhlásit toto. Ale proč ten krizový stav chce pan Hamáček překlopit i do ústavy na úroveň nouzového stavu, když už vláda má možnost nouzového stavu a rozšiřovat ty pravomoce vlády a snižovat kontrolu parlamentu, konkrétně sněmovny, že senát je mimo, ten je úplně nepotřebný a nemá v tomhle tom ani žádný hlas, ani žádný pravomoce, to jenom dokládá tu zbytečnost. Tak to opravdu ve mně zbuzuje neuvěřitelné otazníky, musím říct. Jo? A pan ministr Hamáček nám to dodnes nevysvětlil, protože rozšiřovat už ten nouzový stav sám o sobě vnímám jako krajní možnost, protože nejenom, že to umožňuje vládě teda přijímat ta plošná opatření, ale hlavně, jasně, chápu, že to v některých situacích třeba může být nutné. Teď nechci mluvit o koronaviru nic, jo, teďka pojďme se bavit o té věci konkrétně, jo, protože, ale nebo může to být stav války podobně. Dobře, každý stát má takhle pojmenovaný nouzový stav pro nějakou třeba pro případ války nebo tady bouchne temelín, nebo já nevím prostě, jo, teď mi nechytejte prosím za slovo, ale dávám taky příklady, aby to bylo jasný. Ale to, že během nouzového stavu za prvé, vláda není odpovědná za způsobené škody. Jo, jenom říkám, co to znamená nouzový stav. To znamená, když je tam někdo neodpovědný a je to menšinová vláda navíc a chce si jenom hrát předvolební prostě polívku, když třeba vidí, že už je nevolitelný, jako ČSSD už druhý volby po sobě se dostalo pod 5%, eurovolby a komunální volby, a nedávné krajské volby, tak v podstatě to můžou zneužívat, tak k tomu to směřuje v podstatě. Druhá věc je, že v nouzovém stavu jsou i omezena politická práva, protože ve stavu legislativní nouze nemůže totiž navrhovat zákony opozice. To je problém. Ve stavu legislativní nouze může navrhovat zákony pouze vláda a opozice může dávat pouze pozměňující návrhy k vládnímu návrhu zákona. To znamená, i naše práva jsou omezena. To znamená, to, co se projednává teďka ve sněmovně, to jsou zákony, které už tam leží delší dobu, takže ty nejsou ve stavu legislativní nouze. Takže to probíhá normálně. Ale ty zákony v rámci toho nouzového stavu, kdy my i opozice bychom rádi předložili zákony, tak není možné, takže vlastně práva více než poloviny voličů dneska, protože je to menšinová vláda,
tak jsou omezena i práva voličů SPD v podstatě, že jo? Protože my bychom rádi dali naše alternativní návrhy a nemůžeme. Takže to je další věc, která v nouzovém stavu jí vnímám samozřejmě velmi problematicky. No tak samozřejmě omezení práva shromažďovacího, to je prostě další věc, že jo? Protože řada občanů není třeba spokojená a v nouzovém stavu je omezeno právo shromažďovací, což je jedno z základních ústavních práv, že aby lidi se mohli vyjádřit. To znamená, to, že Hamáček s Babišem chtějí prostě rozšířit pravomoci a nouzový stav, je pro mě zcela nepochopitelné a pro nás tuto chvíli, je to v tomto návrhu, vám musím říct, že je to nepřijatelné. Je to nepřijatelné a my proto prostě nejsme. Já to řeknu i na té naší společné poradě s Hamáčkem, kterou máme v pondělí, prostě mě nepřesvědčil, že je to tý návrh. Pane Okamuro, máme telefon. Jo, teda vezmu. Ano. Slyšíme se, Svobodné rádio. Slyšíme se, dobrý večer, Pepa ze severu. Dobrý večer, Pepičku, zdravíme tě také. Já tě zdravím. Dobrý večer, zdravím, Tome, ahoj. Prosím tě, ahoj. Já bych se chtěl zeptat, když vidíme, jak to probíhá v tom USA, tak já jsem byl třeba v minulých parlamentních volbách u nás v komisi na doporučení pohlídat hlasy a vím, jak to dopadlo teď právě v tom USA a jestli to vůbec má cenu, protože já jsem tam koukal na ty naše výsledky. Měli jsme 12,4 před výpadkem toho blackoutu, nebo jak oni to nazývají, tak jsme měli 12,4. TOP 09 mělo 3,8 a najednou po výpadku jsme měli 10,2 a TOP 0 mělo kolem 4,9 nebo 5, kolem 5, jo, a to je minimální manipulace. Mm-hmm. Takže já se chci zeptat, jak to bude probíhat, jestli to máme nějak posichrovaný, my vlastenci, my SPDáci a my srdce rváči. A děkuju moc za pořád, krásný pořád. Dobrou noc. Děkujeme, Pepičku, dobrou noc. Dobrou noc, Pepo. Děkuju za ten dotaz. Tak samozřejmě, jedině, jak to můžeme posichrovat, a ostatně vidíme i na případu korespondenční voleb v USA, ale i v Rakousku, kde se museli opakovat prezidentská volba, tak korespondenční volby rozhodně nejsou tím směrem, aby jsme měli něco přeprověřovat a ukazuje se, že ani elektronické volby nejsou tím pravý v tuto chvíli. Byť ty se dají zajistit mnohem lépe elektronické volby, takže já je úplně nezatracu, protože v okamžiku, že by to bylo alá platba kreditní kartou, kde dáte PIN svůj vlastní, anebo projedete prostě slotem svůj občanský průkaz, tak samozřejmě se to může posouvat někam dál, ale to skutečně chce mít velmi, velmi zajištěné tyhle ty identifikační mechanismy, jak do jednou projede slotem občanku, která má dneska už kód, že jo, nebo dá tam PIN za svoji kreditní kartu, tak samozřejmě už by nemohl nikdy, už by to ten systém zaznamenal, aby nemohl opakovaně hlasovat. Ale to o tom teďka nechci mluvit. Odpovím na ten dotaz. Tak samozřejmě tím jediným prostě, tím, jak to můžeme zkontrolovat, je, že budeme mít obsazeny všechny volební komise. A my samozřejmě, protože jsme jedna z těch velkých stran, pochopitelně sněmovních, takže my, ale i ty velké, i ty největší strany, co se týče počtu členů, tak jsou schopni obsadit třeba kolem 50-60% volební komisí. V krajích, kde jsme silní, tak jsme až na 90%. Blížíme se i ke 100% obsazenosti volební komisí, ale v krajích, kde nemáme dostatečnou členskou základnu, a tak se dostáváme i kolem 50% obsazenosti volební komisí. A tam právě vznikají ty problémy, proto nám vznikaly třeba problémy, nám vznikly třeba ve Středočeském kraji v minulosti, budu konkrétně za Středočeský kraj, bylo to kolem Vlašimi a podobně, že Středočeský kraj je největší kraj v České republice a samozřejmě těch počet členů SPD, ano, ve srovnání s ostatními kraji je podobný, řekl bych i větší, ale ten kraj je tak velký, že přepočtu na počet obyvatel se nám nedaří dostatečně obsadit volební komise. Týká se to i Prahy a to už směřuju přesně k tomu vašemu dotazu, protože Praha samozřejmě tady prostě jsou nejsilnější v tuto chvíli tyhle ty takzvané strany demobloku a samozřejmě nám se nedaří obsadit zdaleka všechny volební komise. A tady přesně jsou si toho vědomi ti naši protivníci, takže právě když nemáme volební komise, tak máme informace, že může docházet ke znehodnocování našich volebních lístků. Jednoduše, ten, kdo to kontroluje, protože nemáme svýho zástupce, tak tam třeba něco škrtne jenom. Prostě udělá škrtanec jenom nějaký přes volební lístek a je automaticky znehodnocen. Ano. A tak dále. Jo. To znamená,
Takže jedinou skutečně tou možností je mít co nejvíce lidí ve volebních komisích a ti naši lidé je potom, aby si následně kontrolovali na stránkách Českého statistického úřadu, což je www.volby.cz, aby skutečně doklikali na svoji volební místnost, na svůj volební okrsek a tam si zkontrolovali, jestli ten počet hlasů, který mělo SPD, zdali tam skutečně zaznamenán. Bohužel je to jediný systém, proto budu strašně rád, a myslím, že ten podobný dotaz už byl i v minulém pořadu na Svobodném rádu nebo před minulém pořadem. Tak když už teď, prosím, vás můžeme poprosit, jestli byste nás zastupovali ve volební komisi, je to celkem dobře placené, teď se to zvýšilo o 500 korun, jako ta platba za tu účast ve volební komisi, a, takže to není zdaleka zadarmo, abyste nám prostě, už jenom ta přítomnost, že ví, že jste tam za SPD, co všichni ví, kdo je tam nominovaný jakou stranou, to už takhle je udělaný, tak už si dají majzla a pohlídat tam prostě naše hlasy, a jestli máte příbuzný, známý, co prostě sympatizujou, nebo třeba jim ani nebo jim aspoň nevadíme, a by si rádi přivydělali, tak samozřejmě je důležité jim to vysvětlit, aby prostě, že jste SPDáci a aby nám to pohlídali ty hlasy, aby u toho sčítání byli jako členové volební komise. A to je ta jediná možnost v podstatě, a opakuje se to ukazuje, jak si to pohlídat, aby se nefalšovali naše hlasy. Mm-hmm. Ano, to určitě, a i ta zpětná vazba. Omlouvám se, Soně, ještě dodám. Hlásit se do volební komisí za SPD, to je jednoduché. Na našich stránkách www.spd.cz, teď to není ještě potřeba, my to vyhlásíme někdy na jaře nebo na konci jara, tak tam na jednotlivé krajské maily SPD, je to na našem webu, takže třeba středočeský@spd.cz, to olomoucký@spd.cz, jihomoravský@spd.cz a podobně, takhle to vypadá ty naše e-mailové adresy, tak tam stačí poslat, že chcete být volební komisi, kontakt na sebe podobně, naši lidi vás kontaktují a je to rychlá záležitost potom, takže ano. Není s tím vůbec problém, jenom je potřeba obsadit co nejvíc. Tak máme telefon. Zdravím všechny, volám ještě jednou. Ano. Ivana. Ivanka Kanengemová. Děkuju. K té věci ohledně volebních komisí. Já jsem 3 roky zasedala za SPD ve volební komisi. Chodily mi biletiny, všechno. Pak najednou se to utnulo a nikdo o mě neměl zájem. Je to před 2 roky. Před 2 roky nikdo neměl zájem, už mě nikdo neoslovil. To je první věc, kterou k tomu chci říct. Druhá věc, chci to vrátit k tomu krizovému zákonu. Prosím vás, jak je možný, že o tom nikdo neinformuje, co se děje? A tam nejsou problémy jenom s odsunutím voleb. Tam jsou daleko větší problémy, protože ten krizový zákon je daleko přísnější než zákon o nouzovém stavu, který osekává úplně všechno. Vy nemůžete nikam chodit, můžou vám zabavit majetek, můžou vám nařídit, že se budete tady pohybovat 500 metrů od baráku a podobně. A třetí otázka, můžou lidi něco udělat, aby zatrhli přijetí, aby podpořili nepřijetí tohohle zákona? Takže tohle jsou moje 3 otázky. Dobře, děkujeme. Děkuju ještě jednou. Taky děkujeme. Ano, je to Tomio na tobě. Tak já se ještě pokusím, jestli můžu k těm volebním komisím. Teď nevím, paní Ivona. Ivana Kanengemová. Tak paní Ivanko, je to tak, co se týká těch volebních komisí, jak už tady před chvílečkou říkal Tomio, tak je potřeba se ozvat na jednotlivý kraj, ze kterého jste. Takže pokud jste, já nevím, ze středočeského, takže středočeský@spd.cz, samozřejmě vždycky bez diakritiky, tak tam stačí napsat a naši lidé vás osloví. Což mě velice mrzí, pokud tam došlo k nějaké chybě v nějaké databázi, ale určitě se na ten svůj kraj obraťte a my hnedka napravíme nápravu, pokud vám něco od nás přestalo chodit, to by nás mrzelo. Ale opravdu to okamžitě napravíme, nebo tam může být nějaká chyba v systému. Teď nedokážu na to odpovědět, ale určitě o vás máme nadále zájem a budeme rádi, když za nás budete dál ve volebních komisích. Ano, je to tak. My sice jednotlivé kraje mají seznamy našich členů volební komisí z minulosti, ale musím říct, že nás bohužel provázely určité softwarové problémy, především s přechodem na nový náš web. A stalo se nám bohužel k našemu nemilému překvapení, ale na druhou stranu museli jsme to aktualizovat, museli jsme udělat nový software, protože jak nás přibývá, a tak nám tam vypadla prostě jedna databáze prostě
jedna databáze prostě. A potýkáme se s tím dodnes, protože součástí té databáze byly i naši členové čekatelé, kteří samozřejmě nám potom přicházely informace, že nedostávají náš newsletter, který prostě každý úterý posíláme všem našim zaregistrovaným příznivcům, takže to chodí asi 20 tisícům lidí najednou. A takže se omlouvám za to a určitě budeme rádi, když ve vašem konkrétním kraji, z kterého jste, když na ten e-mail, je to na stránka www.spd.cz, jsou tam normálně regiony, a tak si to hnedka zaregistrujeme a mají to všichni za úkol. Co se týče toho zákona, samozřejmě my uděláme všechno pro to, aby to neprošlo. A já si myslím, že to bude i problém, protože je to ústavní zákon a na to je potřeba 120 hlasů. A já myslím, že to pan ministr Hamáček vůbec nebude mít jednoduchý, jak jsem zatím zaznamenával. Nicméně, znova říkám, zatím proběhlo ve sněmovně pouze jedno jediné jednání, a to ještě ve velice úzkém kruhu, a bylo to na komisi pro ústavu, kde je nás asi 10 jenom. Jo? A za každou stranu je tam zástupce, za ty větší strany jsou tam dva, případně tři, takže my jsme tam dva, tuším za ANO jsou tam tři. A tam to opravdu bylo i z mé strany, v podstatě tam na té komisi pro ústavu se projednávalo, to nemělo podporu nikoho, když to teda se zhrnul, aspoň ne otevřenou. Jo, každý měl s tím nějaký problém, že si uvědomuje, že prostě to bylo velmi syrová verze. Teď nám poslali druhou verzi, která byla upravená na základě připomínek té komise pro ústavu. Takže nedělejme prosím teď žádné ještě závěry. Znova opakuji, že my s tím nesouhlasíme. My uděláme všechno pro to, aby to neprošlo. A musím říci, že i toho času je relativně málo na ústavní zákon, 11 měsíců. A nejsem si jistý, zdali je to vůbec priorita pro 120 poslanců z 200, ve sněmovně, když počítám, že to znamená ani tý vládní koalici, hnutí ANO, ČSSD a KSČM nestačí jejich hlasy. Oni potřebují někoho dalšího, aby to prošlo. A pak je Senát ještě. To znamená, já myslím, že teď v tuto chvíli my to pečlivě připomínkujeme, proč se o tom nemluví. No tak to asi není dotaz na mě, protože já jsem o tom mluvil i v pořadu na Svobodném rádiu, myslím, že to byl předminulý pořad, kdy jsme to s Vladimírem Kapalem celkem podrobně rozebírali. Právě to bylo po té komisi pro ústavu, takže já se o tom snažím mluvit. Samozřejmě problémem je, že ty mainstreamové média, Česká televize a podobně se na to nezeptají vůbec. Ale to je samozřejmě problém, že se na to nezeptají. Takže teď je to zase další platforma k tomu a já, až budu příště ve Svobodném rádiu, tak budu mít už potom jednání s Hamáčkem, který bude v pondělí, a samozřejmě podám další informace. Ale není to teďka ve fázi, a říkal jsem to i v tom pořadu na Svobodném rádiu minulé, není to ve fázi, že by to mělo být tady a hned a teď a že by to byla jednoznačná priorita ve sněmovně. To jsem upřímně řečeno ani v kuloárech nezaznamenal, se musím přiznat. A znova říkám, my uděláme všechno pro to, aby to neprošlo. Já jsem se chtěla zeptat, jak to vidíš, Tomio, s prodloužením nouzového stavu? No, tak to je samozřejmě problém. My jsme se na to dneska ptali konkrétně úplně zástupců vlády a oni nebyli schopni říci, s jakými parametry to v tuto chvíli chtějí navrhovat. Má se o tom hlasovat ve čtvrtek, příští týden, takže za týden až. Jo? A týden, vláda o tom má jednat v pondělí, jsem chtěl jenom upozornit. Jo? To znamená, v tuto chvíli nikdo z nás neví, co projednají v pondělí na vládě, že my jsme opoziční strana, a nikdo z nás neví, s jakým zdůvodněním přijdou ve čtvrtek do sněmovny. Má to být první bod ve čtvrtek, takže za týden až. To znamená, a jak víte, tak je skutečně 2-3 dny je dlouhá doba v dnešní době, co se týče těch opatření a podobně. A je to dlouhá doba i díky SPD, protože my opravdu jsme vytvořili tlak na to, aby ani jeden den a prostě nic nedělala, prostě tlačíme vládu na to, aby prostě zvažovala ty kroky. Jo, jsme opozice, ale vláda se dostává pod tlak už trošku v tomhletom, jo, ale dělají si, co chtějí. To znamená, teď je to předčasný dotaz, protože já na něj nejsem schopný odpovědět, dokud nebude pondělní vláda neskončí. Jo? A to budeme vidět první krok a čtvrtek prostě přijdou s něčím ve sněmovně. V tuto chvíli za nás říkám jasně, a dnes se mě na to ptala i Česká televize, že my v tuto chvíli nevidíme důvod pro prodloužení nouzového stavu. Ano, to velice ráda slyším, protože i já mám tenhle názor. A navíc se mi zdá, že vzhledem k tomu, že klesá počet potvrzených případů, a tak na druhé straně
enormně narůstá počet úmrtí s nákazou. A je to až tak okaté, že tam přibývají stále nějaká čísla, prostě jak kdyby se někdo strašně snažil, aby byl ten počet co nejvyšší, aby prostě zbuzovali hrůzu a hlavně, aby si zdůvodnili to, aby ty opatření, jako je prodloužení nouzového stavu a další, aby tyto opatření byly nastoleny a aby se neuvolňovalo a aby vlastně de facto ta situace se nalepšila. On pan Blatný prohlásil, že prej, když se to neprodlouží, tak prej ty opatření budou bezcena. Jo? Co no, vlastně tak, jsou teďka? No tak znova říkám, že pan ministr Blatný v podstatě, no my ho moc neznáme, samozřejmě protože je tam velmi krátce, ve sněmovně byl dvakrát, včetně dneška. A musím říct, že ale všichni vidíme, že se to mění ze dne na den. To znamená, nedělal bych teďka skutečně závěry po těch zkušenostech od jara, co já vidím ve sněmovně. Počkejme si na pondělí, počkejme si na čtvrtek a naše stanovisko jsem jasně řekl. Mm-hmm. Oni se blíží Vánoce, že? Tak je to taková ožehová právě záležitost před těmito největšími, nebo jedny jsou to z největších křesťanských svátků. Všichni Vánoce milujeme, máme rádi a je to smutné, že vlastně i tady tenhle svátek by měl být okleštěn, i když já se osobně domnívám, že to podstatné Vánoc, ta láska a to, že se sejdou příbuzní, že se přijdou sejdou lidé, kteří se mají rádi, takže to nikdy stejně zakázat nepůjde. Ale takové to, ten rituál kolem toho, nákupy a tak dále, tak a různé právě trhy a podobné věci, tak to samozřejmě omezené bude. Soňo, on ten problém je ještě trošku hlubší, jo, protože pojďme to vzít z ekonomického hlediska a toho si je doufám vláda vědoma, protože hlavní období příjmů na DPH pro státní pokladnu a DPH je jeden z nejdůležitějších příjmů pro státní pokladnu je právě období Vánoc z důvodu těch nákupů. To znamená, mimochodem i v případě, a to právě ten státní rozpočet s tím nepočítá, je to jedna z položek, ale tak když už na to přišla řeč, kterou taky vidíme, že s ní nepočítá, tak v okamžiku, že by byly zavřené obchody, a znemožní nákupy ve vánočním období, což už se do toho období už v podstatě v něm jsme. Ano, jsme. Že jo, protože jsme polovina listopadu, tak dojde k velkému výpadku příjmu státu na DPH. Takže ten rozpočet se dostane ještě do dalších negativních konsekvencí. Ano. Takže i z tohoto pohledu samozřejmě je to velice závažná věc. A já už jsem vládu vyzýval minulý týden, že tak ať se vyjádří, ať představí nějaký plán, protože v okamžiku, že oni se třeba zase že se zase rozhodnou třeba, že to na Vánoce otevřou, nebo před Vánocemi, a pak nám zase vláda řekne, helejte, zvýšily se nějaký čísla, tak to zase zavřeme, kvůli Vánocům to zavřeme až do března. No tak to je totální kolaps všech lidí a lidi jsou bez peněz a bez práce. Ano. Takže to prostě není ta cesta. Ale oni opravdu ty dělají od boku ad hoc a zatím se nic nezměnilo ani po nástupu ministra Blatného. Ano, také mi to přijde, že je to takové prostě improvizování, ale na druhou stranu prostě tam vidím ten tlak ze strany ministerstva vnitra, pana Hamáčka, co nejvíce skřípnout lidem svobody. A hranice zůstanou otevřené samozřejmě. Ano, a já právě mám srovnání s tím Japonskem, protože teď by se posluchač mohl zeptat, tak co tam navrhuje Okamura SPD a já to říkám, v Japonsku je v průměru je tam 500-600 pozitivně testovaných denně. Japonsko má ale 130 milionů obyvatel. To znamená, ty počty jsou, když se podíváte třeba za poslední týdny, tak jsou třeba 20-násobně menší než v České republice, přestože má 13x víc obyvatel. Jsou tam otevřené restaurace, lidi chodí do práce, přitom výchozí pozice na jaře byla stejná jako v České republice. A je to právě jenom tím, že zaprvé japonská vláda se nechlubila na jaře, že je nejlepší na světě, jako to dělal Andrej Babiš, prostě nesmyslný úplně řečičky. Ano. Ale soustředila se prostě na to, že zdravotníci společně s ekonomama to zároveň konzultovali. Proto já jsem jako jediný poslední, jsem tady už měsíce říkám, nedělejte jenom zdravotní stránku, dělejte i ekonomickou stránku, už to říkám od jara.
Připravte ekonomický zákony, aby se lidi nedostali do finančních problémů, aby nepřicházeli od práci, aby ekonomika šlapala. Oni tady se, oni v podstatě způsobili takovou tu, já tomu říkám trošku koronapanika, tím to nechci v žádném případě zlehčovat, myslím to v jiném důvodu, v jiném významu, kdy v podstatě se čistě, to bylo marketing a PR a zapomněli jsou úplně na ekonomiku. A výsledkem je, že vlastně u Babiše to u premiéra Babiše to řídili PRisti, takže říkali, no tak teď nám napsali spoustu lidí na Facebook, tak prostě uvolněte, teď zase přísněte. Kdyby se dělali opatření jako v Japonsku, kdy to byly v podstatě opatření ve vnitřních prostorech si vzali roušky, umývali si ruce a dodržovali rozestupy. Byli úplně v klidu, japonská veřejnost v televizi pořád vidí, protože já mám doma japonskou televizi, asi já jsem si tady zařídil, abych se mohl dívat na japonské zprávy každý večer. A tam nebyla žádná panika, v televizi vystupovali odborníci, jedním hlasem mluvila vláda. Ne jako tady, to byla úplný chaos ještě donedávna, ještě před měsícem, před 14 dny, kdy prostě se k tomu problému vyjadřuje 10 lidí a lidi vůbec neví, co se děje, a potom vláda je absolutní chaos a informace chaos. Tam byly určený jasný informační kanály, to znamená, mluvil jeden člověk, lidé, občané Japonska viděli pořád v televizi, jako tom roku i špičkoví japonský ekonomové, jak je to skutečně vážná debata bez populismu, a skutečně ty lidi uvěřili té vládě, a to je to, co jsem chtěl říct, důvěra. Důvěra ve vládě. Vláda prostě nebyla schopná zajistit situaci, aby jí většina lidí věřila, aby měla pocit jistoty a bezpečí. O to jde, o to jde, o tohle to přesně jde. Jako jo. A to je rozdíl mezi japonskou vládou byl a vládou hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Uh-huh. A Japonci, když viděli tu serióznost, když viděli to, že to skutečně je vedeno odborně, tak skutečně těm relativně velice, řekl bych relativně mírným opatřením ve srovnání s tím, co je tady dneska v České republice, v podstatě lockdown, tak v podstatě říkali ano, té vládě věříme, říkají to naše špičky, říkají to odborníci, bereme si příklad v zahraničí. A skutečně to Japonsko funguje dál ekonomicky. Znovu říkám, lidi chodí do restaurace, tam jsou otevřené restaurace, všechno. A přitom je to špičkový stát, že jo? A já prostě jsem opakovaně říkal i ministru Vojtěchovi, proč děláte českou cestu? Proč se nepodíváte do těch nejvyspělejších zemí na světě, ne do Spojených států, jako který od začátku měli špatný systém zdravotní a tam je v podstatě chudý člověk, nemá ani dostupný zdravotnictví. Dívejte se, typicky jsem dával příklad to Japonsko, který je prostě, já jsem poloviční Japonec, takže vím, o čem mluvím, že jo. Takže prostě je to špičková země, kde prostě si můžeme brát příklady ve všech ohledech v podstatě. A musím říct, že prostě tady se dělala nějaká vlastní cesta, možná zatím byl i prostě lobbying farmaceutických firm. Mimochodem, teď jsem dal interpelaci na premiéra Babiše, ať tedy řekne, co teda, kdo teda domluvil tu dodávku těch antigenních testů, protože najednou se k tomu nehlásí ani ministr Prymula, nehlásí se k tomu ani Všeobecná zdravotní pojišťovna, přestože pan ministr říkal, že Všeobecná zdravotní pojišťovna to má na starosti, ředitelka Bátek říká, že oni to nedomlouvali. Ach, to je strašné. Zakázka za stabiliony, že jo? Tak prostě vidíte, jak je to bordel. Mně zase připadá, že se tam sáně napakoval, jo? Jako to prostě, já vám řeknu, to prostě tady je potřeba udělat tolik změn a samozřejmě je potřeba tyhle ty změny. Takže já jsem vám dal příklad toho Japonska, tady to opravdu mohlo vypadat jinak. Mohlo to vypadat jinak, je to jednoznačná odpovědnost vlády, ale my na rozdíl od demobloku, který jenom útočí, podívejte se na předsedu ODS Fialu, to jsou jenom útoky. My konkrétně vždycky si všimněte, říkáme návrhy řešení našich srovnání se světem, co by se mělo navrhovat, jak bychom to představovali my. Takže to si myslím, že je konstruktivní a naopak je to oponentní stanovisko. Mimochodem, to přístup vlády se ukazuje na tom, představte si, že my jsme byli jediní, u koho odmítla vláda dát našeho člena do krizového štábu. Jo, to je ta úplně skandál. Dodnes nemá SPD svýho člena krizového štábu, aby jsme jim neviděli pod ruky, aby jsme jim neviděli pod prsty. Ano. To jsem vlastně zdůraznil. Přitom my jsme tam navrhovali špičkového odborníka s mezinárodními zkušenostmi. A je to náš poslanec, pan inženýr Radovan Vích, který je plukovníkem. Je celý život byl v armádě a dokonce i v Bruselu, kde pracoval léta jako zástupce českého generálního štábu. V Bruselu na ústředí pracoval na generálním štábu léta jako odborník na řešení krizových situací.
Jo, to znamená, on je mezinárodně renomovaným odborníkem na řešení krizových situací. A právě proto, že aby vládě neviděla pod prsty SPD, tak jedinýmu SPD Hamáček s Babišem odmítli, aby my jsme měli vlastně, aby jsme měli zástupce v krizovém štábu, který řídí Hamáček se souhlasem Andreje Babiše a který to tady celý vlastně dělá. Takže podívejte se, to je to za skandální situaci úplně. To je skandální situace, co jsme tady předali, a jak oni zatajují ty informace, aby jsme jim neviděli pod prsty. Ano, zřejmě, abyste neviděli i různé špinavé kšefty, protože o tom to je. Že? Pochopitelně, protože ty strany demobloku, no tak to víme z minulých vlád, ODS a další, no tak to jsou, a pan Kalousek, to jsou přeci kšeftaři. Jako tam je ruka ruku mije. Jako to samý teďka tahle ta vláda, co některé věci předvádí, no tak to přeci je úplně evidentní, že jo? Jo, to znamená, SPD není ušpiněno ani na tu stranu, ani na tuhle tu stranu, takže oni si tam, radši si tam dali normálně, za TOP 09 je tam ten pan doktor Šmucler, ten zubař, jako znáte z televize. Ano, takže oni si tady do krizového štábu zubaře, krizový štáb na řešení koronaviru, zubaře z TOP 09, která stěží přelezla 5%, Jo, a nedají tam zástupce SPD, přitom tam každá strana jinak měla zástupce, kterými jsme měli přes 10%, máme renomovanýho mezinárodně renomovaného odborníka, jenom aby jsme jim neviděli pod prsty. Já myslím, že je to hezký jako závěr dnešního pořadu, protože prostě to myslím, že to, co jsme si teďka řekli nakonec, to myslím, že dokládá úplně všechno a celou situaci, která je. A jediným řešením jsou volby. Volby jsou za necelý rok a prostě SPD doufám, že posílí a budeme prostě u vlády. My také doufáme samozřejmě a uděláme pro to maximum. Děkuju. Abyste tady mohli, jak ty Tomio samozřejmě, anebo tvé kolegyně Lucka Šafránková, abyste tady u nás mohli vystupovat stejně tak jako všichni vaši poslanci a lidé, kteří jsou důležití pro to, aby SPD uspěla v dalších volbách a aby se vlastně naplnil program, který prosazujete. Já si myslím také, že to je naprosto nejdůležitější a v tomhle směru bych chtěla zmínit i to, co jsem se dočetla od některých posluchačů, a sice to, že to mi o tím, že ty plníš to, co jste slíbili ve svém programu, tak psali lidé, že jim připomínáš Donalda Trumpa, který také vše, co slíbil, takže naplnil. A je to pravda. Bavili jsme se o tom, mluvili jsme o tom, že nezačal žádnou válku a tak dále. On je ten, který navýšil zaměstnanecká místa o 600 tisíc míst. Takže on udělal pro Ameriku hodně a v tomhle směru já musím říct, že skutečně mají ti posluchači pravdu a já to taky tak vidím. No, ono je pravda taky, že tady bylo různý ty, zase i ta dehonestace ne ze strany mainstreamu a různých takových těch alternativců, kteří vlastně uráží SPD, uráží vlastně voliče, můžu říct třeba pan Jirásek a tak dále s panem VK, to je vlastně furt takový kolorit a nazývají vlastně naše voliče, nás voliče SPD, nazývají sektou, ačkoliv on, pan Jirásek, vysílá na ezoterickém okultním rádiu, který propaguje vlastně tyhle ty okultní věci a propaguje nový světový řád. Ano, jak jsi řekla správně. Takže, vážení posluchači, já nevím teda, jestli pan VK bude řešit vaše problémy anebo nějaký vysílač. Já si myslím, že je potřeba podpořit vlasteneckou SPD, protože jiná strana tady v parlamentu není. Jestli si někdo myslí, že tady Trikolóra za vás bude bojovat, ta si bude bojovat pouze za své zájmy, to znamená mít koryta a mít se dobře, aby ty politici měli prostě a nějaké spojování, na to teda zapomeňte, vážení posluchači. Ano. Protože tím jde jenom o jejich záležitosti. Konec konců jsme se o tom mohli přesvědčit i právě během kampaně teď do krajských voleb. Přesně tak to probíhalo, jak říkám, jenom jejich osobní zájem a klidně dají proti kandidáta, který odebírá hlasy zbytečně, protože na tom akorát stejně tratili. Myslím, že je to velmi neúspěšná strana. Takže vážení milí posluchači, Tomio a Lucinko Šafránkova,
Chtěla jsem vám moc poděkovat za dnešní pořad, za to, že jste s námi vydrželi. Jak říkám, jsme trochu v provizorní situaci, ale bylo to teda báječné. Moc ráda jsem si s váma popovídala. Doufám, že i naši posluchači to ocenili. Děkujeme vám mnohokrát. Já bych chtěl se ještě vyjádřit. Samozřejmě bylo tady spousta telefonátů. Pan předseda měl toho hodně na srdci, takže se bohužel nedostalo na všechny. My se omlouváme. Taky jeden pán psal tady nějaký případ svůj osobní z té sociální politiky. Ovšem bylo to takové nekonkrétní, proto já jsem to nečetl, to neznamená, že to SPD nezajímá. Ale pakli, že budete chtít napsat Tomiovi nebo Luce Šafránkové, tak ještě jednou vám řeknu adresu mailu, kam můžete směrovat právě ty své otázky. Kdybyste byli tak hodný a ještě řekli ten mail. Tak určitě směřujte prosím na info@spd.cz. Ano, takže vážení posluchači. info@spd.cz, případně teďka se tady hodně mluvilo v pořadu o sociálních věcech, takže klidně e-mail na poslankyni Šafránkovou, je tam její tým, je to safranková@spd.cz a v každém případě moc děkuju i za ta kladná slova, prostě budeme bojovat a těším se opět zase na Svobodném rádiu. Jinak já jsem vám chtěl popřát, protože posluchači asi neví a my jsme si to říkali před pořadem, když jsme tady domlouvali ten termín, tak už to vím pár dní zpátky, že jste teďka nemocní, takže já vám přeju i brzké uzdravení, jak Soně, Martinovi, tak Vladimírovi a tak jste jedna rodina, že jo? Takže samozřejmě jste tam v uším kruhu a brzo se uzdravte. Jasně, já myslím, že je to na dobré cestě. Nicméně, Soně, musím teda říct, že na tobě opravdu není vidět, že seš teďka nemocná, zase plná elánu, plná síly, takže si myslím, že to bude brzo všechno v pořádku. Já doufám také a že už to mám za sebou. No prostě chodí nemoci po lidech, ne po horách, bohužel. Ale je to jinak, je to dobré. Jako já jsem plná optimismu a už prostě i síly se mi vracejí, takže je to fajn. Takže to, vážení posluchači, od nás všechno. Loučíme se s vámi, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, příjemnou noc. Tomio, tobě přejeme hodně sil, buďte zdraví, Lucko taky, držte se, jste úžasný. Jestli ještě můžu, tak já bych moc chtěla poděkovat za pozvání, také vám přeju brzké uzdravení a chtěla bych popřát i všem posluchačům, všem pracovníkům do sociálních služeb, všem zdravotníkům, policistům, prodavačkám, pracovníkům v armádě, ale i spoustě dalším profesím, ale i lidem do domova seniorů, do dětských domovů. Prostě mějte se hezky a snažte se co nejlépe udržet své psychické zdraví, protože to je to nejdůležitější, co nás drží. A držme spolu, společně to zvládneme. Lucko, děkuju moc za krásná slova, která si řekla. Já jenom ještě na tebe prozradím, že tahle osobka úžasná chodí pomáhat do domova důchodců v současné době, kdy právě lidé v domovech důchodců mají problémy tím, že se nejsou v kontaktu třeba se svými příbuznými, takže strádají. Takže já jsem ti chtěla moc poděkovat za tvoji charitativní činnost, která se nedá vyjádřit vůbec penězi, protože je to o lásce k bližnímu. Já děkuju mnohokrát. Není vůbec zač, já si myslím, že je to úplně celá v pořádku. Pokud mám zdravé ruky a nohy, tak vždycky ráda pomůžu tam, kde je potřeba. Dobře, takže děkujeme, loučíme se s vámi, přejeme vám všechno nejlepší, mějte se moc fajn a brzy se uslyšíme, doufám, zase u nás na Svobodném rádiu, těším se na vás. Hezký večer. Hezký večer, vážení posluchači a brzy naslyšenou.